když dobré půjde. Odpoledne. Nám tady hraje z různých zdrojů různá hudba, ale snad tady slyšíte nás. Kdybyste nás neslyšeli, tak nám to napište do chatu. Tak mi to odezerte z hrtů. Já vás vítám u, co je dneska za den, prosím, chlapci, středa. Středa. Středečního Fight Club speciálu točícího se kolem E3. A je mi velkou ctí si jednak uvědomit, že jsem zapomněl rozsvítit světla a dáme do režie. Je bez něho chvilku, jako ne, předpokládám, že nás lidi vidí, ale ještě tak na nás ještě trošku posvít. A zatímco Adam tady vnese světlo do dnešního podcastu, tak já přivítám ctěné hosty a hlavně velmi zvláštní a nekonvenční z pohledu Fight Clubu, možná i z pohledu nějakého širšího sestavu. Nechtěl jsem říct v čele, ale vedle mě sedím Martin Rota. Jej. Zdravím všechny diváky. A ne, jako mě osobně překvapilo, jsme se vidíme poprvé naživo, že zatím nepůsobíš naprosto retardovaný. Uvidíme, jestli se do toho postupně dotýrou. A kromě tebe, tady je taková úderka slovenská, popradská. Popradská, správně. V první řadě člověk asi s nejkulomotnějším mluveným projevem, musím říct, jestli někdo mě vyčítá, že mluvím rychle, tak jsem zvědavý, co povíte na Lokio, alias Vladimíra, nebo v obráci je ta přezdívka, Vladimíra, nikoli Hrančára, ale Hrinčára. Čau tě. A do něho kolega z firmy vlastně Hyperbolic Magnetism, to znamená Jan Split-Hlavský. Lukáši, tvůj mikrofon je mrtvej, prej. Můj mikrofon je prej mrtvej, ale odezvíráte mi zrtu, doufám. Asi v pohodě, hele. Asi ti nejde mikrofon. Jsi vypojený. Je docela dobrý se ujistit, že nejenom můj mikrofon je mrtvý. Tady je víc mrtvých mikrofonů, teď už by měli být ale živý. OK. Tak já se zeptám ještě teda na chatu, jestli jste mi něco rozuměli z toho sousedního mikrofonu, anebo jestli to musím celý říct znova, což bych nerad. Podle všeho akrát zníš divně, takže podle mě asi v klidu. Jo, to nebude mikrofonem. Dobře. Budeme dělat, jakože se nic nestalo, jakože jsem tady všechny představil správně. Pokud jste mi nerozuměli, tak si můžete jenom domýšlet, kdo je kdo a máte to vlastně jako takovou hrozně zábavnou nadstavbu tomu zábavnému obsahu. Doufám, že to bude zábavný i jako bez té nadstavby, ale s tou nadstavbou myslím, že to bude ještě zábavnější. Já jsem si tady chlapce nepozval, ale chlapci přišli, aby nám poskytli, nám na Games a vám, divákům Games, takový svůj specifický úhel pohledu na to, co se zatím na E3 stalo. Jsme zhruba v prostředku té výstavy a všichni se tak jako doznali, že to nějakým způsobem sledujou. Martin to tady sleduje, ještě v podstatě multitaskuje během na Games.cz, to je důležitý. Kde jinde. A doufám, že nám neschodíš teda servery, aby jako ten stream běžel. Nerozklikali to do moc tabů, prosím, maximálně 3 taby. A já vykopnu naši freeformovou diskuzi zcela klišovitou, ale jinou otázku ani nemůžu položit. Co vás zatím stihlo, chlapci, nejvíc zaujmout? Slyšel jsem, že někdo si tady už pořídil seznam a žebříček. Tak Jančo, pojď asi, možná, že by si mal. Přesu před nás. A ne, byla to hra, byla to nějaké oznámení, nějaký funkce? Víš čo, bolí to hry většinou. Ako nemám žádné specifické poradě, které byla nejlepší. Ale ako, čo na mňa takým akože, čo ma najviac prekvapilo, bola Lara Croft Go, musím povedať. Což je od... Od Square, ale to sú tí Kanaďania, nie? Ale Square je... A je to vlastne variácia na Hitman Go. Presne tak, ale ja som to vôbec nečakal, akože by niečo také mohlo vzniknúť. Ten Hitman Go si trošku akože, dajme tomu, tak je to taká akože stealth hra, takže by tam... mohli urobiť na to nejakú ako ťahovú hru, ale urobiť ťahového Tomb Raidera, to je ako... No úplne som bol zaskočený, ak som sa na to pozrel. A ešte ten cel shading, ja som na to dosť ako taký fajnšmeker. Mám strašne rád cel shading. A ty si hral predpokladám Hitman Go? Jasné, hral som ho. Zdaňte, to som taky mohl říct a neřekl som to zároveň, teď už mám zapnutý mikrofon, tak to třeba i uslyšíte, že když som zmiňoval, že chlapci sú z Hyperbolic Magnetism, kdo byste náhodou nevěděl, tak ste mobilní výváři. Áno. A nemyslím to jako urážku výjimečně. Výjimečně. Protože nechci, abyste mi rozbili hubu. A tím pádem tohle je pro tebe asi o to víc zajímavý. Ono je dokonce zajímavé i to, že my v současnosti dokonce pracujeme na jedné hře, čo vyzerá dost podobně. Ale takže... není tam Lara Croft předpokládám. Ako nepodobně jako Lara Croft Go, ale má podobnou mechaniku a podobný vizuál, s akým přišel vlastně Hitman Go. Čiže nějaká board game, kterou vidíš a máš tam ty cestičky a posouváš nějakým
nějakou figurkou. Rozumím, rozumím. No. Já, když jsme se dívali na ukázky z té velký Lara Croft, tříáčkový, z toho Rise of the Tomb Raider, tak jsem tady se vyznával ze své únavy, co se týče různých scén, kde někdo siždí po zadnici a uhejbá X-em, nebo Y-em, nebo křížkem, nebo kolečkem doleva doprava. Quick timem, nejlepší se uhýba quick time. A nikdy si jako neodře ty záda natolik, aby to pak musel nějak řešit a třeba si byla tam nějaká minihra, kde ho mažeš jako nějakou mastí. Jak tohle zpracuješ v tahovém režimu, takový ten siest? No to doufám, že to tam nedají. Jakože. Tak však oni ani pořádně ani neukázali, že aký tam bude ten gameplay, jedině co tam dali, tak vlastně tam dali ty pozice. Medzi ktorými sa pohybuješ. Ano, to prostredie tam bolo, ale nejaká mechanika, že čo tam riešiš za puzzle, alebo či sú tam nejaký nepriateľa, či máš tam nejaké zbranie, to tam myslím ešte vôbec neukázali. To neukázali, no. Tak to bude určite zaujímavé. Práve, kvôli tomu ma to zaujalo, že vôbec neviem, čo mám od toho očakávať. Že akým spôsobom dokážu vlastne preniesť tie veci, o ktorých hovoríš, tie akčné sekvencie do ťahovej hry, aby to nepôsobilo ako trápne, že sa tam bude ako Lara pohybovať o jeden štvoreček ďalej, potom niekde zaťahne nejakú páku, to bude také ako trošku... No spíš bych čakal práve tie puzzle, že? No, tak asi to tak bude musieť byť, ale neviem, neviem. Aby Přesně, to... Ja si myslím, že by bolo kontraproduktívne, ako když mají ten tahovej systém, tak sa tam snažiť nejak narvať niečo, co tam proste nepatrí, evidentne. Prostě udělají to, udělají co nejlepší tu tahovou část a prostě zbytek si domyslete. No asi tak to bude, způsob. Ale tiež určite veľké plus je to, že oni zobrali to veľké IPčko, proste Tomb Raider, ktorý tu už je o 20 rokov a preniesli ho na mobilné zariadenia. Myslím, že to je iba na iPad alebo na iOS, nie som si istý, ten Hitman Go. Tak asi aj toto bude podobné. Takže vlastne, že jo, sa spájajú dve generácie tých hráčov. Tí starší, ktorí si to proste zažili už x generácií to Tomb Raidera s tými mladšími, ktorí dneska proste hrajú tie hry primárne na tých tabletoch a na tých mobilných zariadeniach. To by som zase nepovedal. iOS a Android dohromady, no. No. Tak si myslím, akože, že to je celkom pekný príklad, akým spôsobom sa aj veľké štúdio, že ten Crystal Dynamics, tak. Crystal Dynamics. Co ďalej Core? Ty som si s ním úplne zmal. No Core bol pôvodný... Že jo? Core dělali pôvodne o Tomb Raider a Crystal Dynamics dělal ten restart. Ten restart upred tými neviem koľkými rokmi. Na druhej strane vlastne, keď som videl ten trailer na toho nového Tomb Raidera, alebo tam aj ukazovali nejaký gameplay. Bol tam gameplay. Tak to ma nechalo úplne chladným, pretože tam sa v podstate oproti tomu teraz, čo vyšiel ten Tomb Raider minulý rok, myslím, bolo to minulý rok, nie? Alebo pred dvoma? Už mám pocit, že dva. No. Už dva? Možná tři, jo. Tři? Ježi, ten čas oni medzi tým bol to remaster, že jo? Ještě? Bol remaster. No to je jedno. Jako by to bylo včera. Jako by to bylo včera. No tak ta hra mi príde úplne rovnaká, len trošku iné kulisy, hej. Že ja neviem, čo tam budú vymýšľať ďalej. Možno si to zahrám rád, len kvôli tomu príbehu, ale absolútne ako nič nové som tam, nemám z toho žiaden pocit, ako že aha, teraz prišla nová hra. Je to len nový obsah. Já z toho cítím jenom tu únavu, kterou ty jsem si zmínil. Ne, tak zase klasicky, jako pokud udělají ten nový obsah dobře, tak nemusí jako dělat něco jako úplně je... novýho a převratného. No, však hovorím, že já si to zahrám rád kvůli tomu příběhu, ale že jakože z toho hlediska, že by som si zrazpal, wow, tak to je na to, čo akože strašně se těším na to, jasně, no. Tak jedině, že by přišli jako s úplně nějakým šialeně perfektným příběhom, čo pri takomto, ako úplne to neočakávam, hej. A z toho traileru to nebolo tak cítiť. Takže proste víc Tomb Raideru je dobrý, ale není to nic, čo si sedneš na prdel. Když ustaneme u stejného žánru v podstate a dá sa říct konkurenčního titulu Uncharted. Nový Uncharted, ja som ho tady chválil za ten panoramatický, nebo ten jako pozorovatelský mod, kdy jenom stojíš a díváš se a teď ono se to nehybe a zatímco se zbytek soňáku se to snaží rozchodit. To mě jako hodně pobavilo ten moment, ale my jsme tady narážili trošku na to, jestli jste viděli přímo teda tu honičku, co ukazovali. Na tom autíčku? Honičku v autě, jak se snaží ujet nejdřív nějakým těm obrněným vozidlům a pak pro nás nějaký ten vlak. Jestli jsi to viděl na té konferenci, toto video. Viděl jsem to, ale okrem toho auta a ještě potom na tom markete, čo tam byla ta bitka, tam to začalo potom oni naskočili do auta, že ho zdrhali jakoby pryč. A mě jenom přišlo, jestli vlastně to město bylo, působilo, že otevřený, ne jako otevřená typu Assassin, ale prostě, že si můžeš jet jakoby kamkoliv a zároveň reagovali ty postavy na to, co se zrovna jako
tady je zrovna nějaký bugger, oběť to, protože máš 4x4. Mě hrozně zajímalo, jestli to bylo jenom jako střižený pro účely té prezentace, nebo jestli by takhle jako v uvozovkách svázaná koridorová. Já si myslím, že tyhle ta hra je vždycky o tom udělat ten film a oni prohlásili už v minulosti, že oni vždycky vymyslejí ty akční věci nebo jako, že ty místa, ve kterých se to bude dít a teprve potom to nějak slepí dohromady, aby to bylo prostě jako, že hra. Takže si myslím, že oni asi nedávají ten otevřený moc prostor, jenom prostě chtějí udělat co nejvíc cinematik. A že to tak právě působilo, to... že jsem říkal, co kdyby teďka zatočil doprava, protože to vypadalo, že tam můžu jet doprava. Neviditelná zeď. Aha, okay. Ne, boli tam také, jako právě mě, já mám úplně rovnaký pocit jako ty z toho, že ako to urobili. Skoro, že či tam mě napíše, že už vycházíš z toho levelu. To myslím, čekal, no. Tak ale... jako, že ještě se tam fyzicky dice prostě, ale je tam nějaká pláň, ale keby si tam išel, tak prostě ti to zabíjalo. Za tím městem, jo, ale prostě přece tam to vypadalo, teď to fakt jako může být tady do té zahrady, nebo tady do té ulice, nebo takhle. Jo, jo. A jak mi vlastně jako hráči teda vysvětlíš, že když jsem zahnul doprava, tak jsem zahnul špatně. Jako. Podle mě zabiješ? Podle mě jsou dvě možnosti. Buď to je jako len kvůli tomu E3 úplně strašně nastrihané, hej, to je prvá možnost, ale to je málo pravdě... No, ťažko povedať. Vybratá scéna. Je to E3, je to vysoce pravděpodobné. Je to možno vysoce pravděpodobné. A druhá možnost je, že jednoducho tých ciest je tam konečné množstvo, ale nám se len zdá, že je to strašně otvorené. Hej. Že oni nějakým způsobem to ako keby... Vždy si viděl, že například tu by se mohli jít doprava, a tak oni možno ošetřili aj tu možnost, že půjdeš doprava, on dají tam jiné keci. To by mi stačilo, to by mi přišlo jako už pokrok oproti, říkám, že takhle Uncharted kompletně od začátku do konce, ale vlastně jenom, že dá mi to takový trošičku větší pískoviště, kde je to schopný reagovat na moji improvizaci nebo neschopnost naopak. Jo. Otázka, jestli to vlastně není akorát taková větší quick time event právě, jako zatočíš doprava, haha, neměl jsi tam zatáčet, a tě to vrátíš tam. To musíš ne. Doleva zmáčknout tu šipku. Nevím, kdo to byl v tom posledním podcastu, kdy jsme na to taky narazili, tak někdo říkal, že tě prostě strhne volant ten druhý týpek. Jako, to blázníš prostě. To je jiné super nápad. To by fungovalo dobře. No to by bylo skvělé. Tam nechoď, ale by tam byl ten záběr. Jako teda musím říct, že já jsem se právě na Uncharted nekoukal, protože nějak nejsem fanoušek toho, ale to, co mě zajímá teda nejvíc, jaký cizince teďka zabíjí. Protože vždycky je to o tom, že je to Američan, který zabíjí nějaký cizince v nějakém tom, stejně jako Tom Raider vlastně, ona akorát zabíjí cizince, anebo nějaký domorodce někde. Teďka je otázka, koho zabíjí teďka. No to já netuším. A jestli konečně zabije jednoho Američana za tu celou hru, by bylo super. Jsem slyšel, že to v životě zatím neudělal. Tak možná, když nabudáš s tím autem, víš, zabiješ toho, co jsi s ním seděl. No pokud ti bude ten volant, otázka určitě má nějaký jiný ten, určitě má nějaký přízvuk. Jako už to. Myslím, že to bylo jako černoch, takže minimálně jako jiná rasa, no, aby se to udrželo tu svůj. Jako. Ty jsi říkal, nejsi fanoušek, čeho jsi fanoušek, nebo co tě teda zaujalo, zajímalo, překvapilo, zklamalo? Já jsem takový trapný, no to já se tady budu nasírat, co mám, ale to, já jsem fanoušek největší Falloutu, jako v tom, ze všech věcí, co byly oznámený. Okay. A jako popravdě mě stačilo přesně, jak si říkal o tom Tomb Raider, víc Tomb Raider, tak mě by stačilo jako i toho víc Falloutu, ale to, co se mi tam líbilo, bylo hodně to rozšíření toho crafting systému, který samozřejmě pro spoustu lidí asi bude strašně nezajímavý, nebo jako, že to nevyužijou všichni a tak, ale já jsem ten člověk, který prostě horduje, všechno musím mít prostě v té hře, takže já asi se vybodnu kompletně na jakýkoliv quest, co tam bude, a jediný, co bude dělat, bude rozšiřovat prostě svůj vliv po celých Wastelands, dokud tě neovládnu. Tak to je o tom, že jak to bereš, přesně tak, keď chceš investovat do té hry 20 hodin maximálně, tak prostě prejdeš si ten příběh, nějaké ty mini questy, a ty je to tu kvázi hra v hře, že jo, prostě no. Na Sims alebo na Minecraft, či na čo sa tam vlastně tam hrajú, tam absolutně to odignoruješ, pokiaľ to bude nepovinné. Jo, ale... Otázka, že prečo vlastne Bethesda sa rozhodla, že teraz je ten správny čas rozšíriť ten Fallout, ktorý už doteraz to bola veľká hra, pána Beka, však ako tiež si to si neprešiel za chvíľku, tak do toho tam urobili brutálnu veľkú technológiu na to, aby si tam dynamicky riešil veci, tie vežičky si tam mohol proti tým že panačikom raiderom stávať. Ja si myslím, že je to dosť ako veľký challenge aj pre developera to všetko vybalancovať, nakodiť. A už to má byť, kedy to, Lukáši? 11. listopadu. Pána Beka, však to už musí byť hotové do keľu. Jako takhle, měl někdy někdo pocit, že ty nový Fallouty jsou vybalancovaný? Já teda ne, já jsem měl všechny skilly na stovce a jako zabíjel jsem lidi na ránu a tak to nikdy nebylo vybalancovaný. Tak to byla power fantasy víceméně. Tak ty to takto hraješ, já teda právě hrajem ten New Vegas, jsem začal minulý týden právě hrát, takže jsem si říkal, to je ta hra. A musím říct, že mě to strašně baví, ale některé věci mi strašně jdou jako, že proti srsti. Například to, jako pomaly se hýbe ten člověk, hej.
že nemůže běžet v podstatě. Zatáhnout zbraň. Co? Když zatáhneš zbraň, tak seš 20% rychlejší. Vykrý. Fakt? Jo, jo, jo. Teď pověděl. Stahování zbraní je to, ale já jsem stejně jak strašný idiot, protože já samozřejmě miluju sníkování, takže já jsem stejně jak celou hru prosníkoval. A ještě si seděl na zemi. Takže jako to je. Jo, ale právě z toho Falloutu mám ho tu dokonce poznačený, na, sice na předposledním městě, ale je tam, že fakt ten ma zaujal, už len kvůli tomu, tam právě stačí, že urobia vlastně nové to prostředí. Tam je pre mě jako takého hráča, mně úplně stačí v tom Falloutě ta atmosféra. Hej, to jestli poznám. Tohle trefí, no, tak no, to je vždycky jako ten černý humor a ta atmosféra. No, jednoducho no, to, že jsou tam nějaké technické chyby, alebo že to nevyzerá úplně dobré, právě jsme se před chvíľou s Vládom o tom bavili, že v těch gameplay videách nie je žiaden ambient occlusion. Čo je taký ten stín v je to nepriame svetlo. A keď si Lukáš spomínaš, oni na začiatku ukázali ešte pred tým trailerom alebo pred tými cinematics z toho Fallout ukázali ten gameplay, jak si vyberal ten ksicht a s tou manželkou si tam bol v tom domčeku. A ten domček absolútne to bol osvetlený priamým svetlom. Čiže iba ako keby každý objekt bol osvetlený tam, kde vidí svetlo, ale už neboli tiene pod každým objektom, už nebolo napríklad taká tma v rohu, ktorá je štandardná vec v štandardných hrách už pár proste rokov. Štandardná vec, ktorú ja si nevšimnu. No ale, fakt, to vidíš ako pes na oko, si vravíš, čo sa deje, jak to, že tá stolička pod sebou nemá aspoň... No, ve chvíli, kdyby to zmíníš, tak si to už... No, je to tak, áno. Aťka všichni z tie diváci mají skažený trailery ho dál. Ale práve... Toto mi až tak neskazilo ten zážitok, lebo som si povedal, OK, je to Fallout, kľudne, a ja možno, že to aj spravia, však to je práve, že otázka dokopy, čo je 50 riadkoch shadery a zrazu to funguje, hej. V podstate to stačí iba zapnúť. To stačí iba zapnúť, takže to není ako nejaká technická vec zase. No, oni to asi chtí. Ale bolo to prekvapenie potom, vlastne, čo predstavili Duma, brutálna veľká technológia, všetko, proste maximálne efekty a bum, Bethesda, to isté štúdio a zrazu taká školácká chyba v úvodzovkách. Tie efekty, ale ja som jenom chtěl říct, ešte samozrejme bude krásný, to je, jak človek je zvyklý teda aspoň na hry od Bethesdy, tak ako Fallout New Vegas, teď to hraješ teďka nově, tak je to krásný, ale když jsem to já zapínal, tak jsem to zapínal asi na 4x, protože mi to korapnulo několikrát savey a tak. Tak na to se děk, tak to je právě ta věc, ta Fallout prostě a Skyrim a tak mají natolik dobrou atmosféru, že člověk je schopný prostě začít znovu. Jako. Ano, já musím povedat, že já to momentálně musím hrát takto, pustím to, musím zapnout novou hru, nemůžem loadovat, lebo se to celé zamrzne, takže dám novou hru, potom dám load, pomůžem loadnout můj save, to je v pohodě, a keď to vypínám, tak to musím force quitnout, jinak to nejde. Refund, Jančo, refund. Čiže, no, no mohol by som to skúsiť, ale už to hrajem myslím dlhšie ako 2 týždne. 2 hodiny ešte. No takže presne, technické problémy obrovské v podstate. Vždycky, tak proto asi to mieli vyplutý, ako oni sa to furt snažili nahrát to video s tím, ale proste to padalo. Kdyby mě toto to occlusion, to nemá smysl. Je to možné, no. Já se snažím sdílet to tvoje utrpení, protože co si vybavu, když jsem hrál v New West před těma několika lety, tak to bylo celkem bez problémů, ku podivu. Ale samozřejmě bez stínu pod stoličkama. No tam nebyli vůbec, no. Jako s tím se prostě musí člověk nějak potom jako vyrovnat. No. Dovedete si představit, že ta čtyřka, že byť vypadá ochlup líp, obecně to osvětlení mi tam přišlo hezčí v těch záběrech, když to procházelo nějakým tím osídlením, nějakým městečkem, nebo co to bylo, že jako tam byly efekty, které v těch starších dílech, v té trojice v New Vegas nebyly. Tak dovedete si představit, že zároveň je to pořád prostě stejná nebo nějaká vylepšená verze toho starého engineu, že by to aspoň konečně odladili, že bychom právě, až to vyjde v tom listopadu, že ty bys nemusel takhle trpět. Jako to Bethesda konečně dokázal. Já nejsem naivní teda takhle. Víš, jako mezi tím vyšly nové Windowsy dvoje, ne? Windows. Pravda. No a tak mají zase jako musí dohánět ty další Windowsy. Ale když bych si to pustil na XPčkách, tak... Víš čo, keby to spravili konečně na Mac... Na XPčka to nepojde, protože to bude chce DirectX 10 minimálně. Ani na emulátoru, no. Což dalo vůbec smysl, co jsem teďka řekl. Ne, naštěstí, já už tady mám, pořád mi to tady vysí v treji, ať si zarezervuju ty desítky. Nebo, ale ještě, jak jsi právě říkal s tím Doomem, to si myslím, že byl krásný segway k tomu Doomu. Jak se těšíte na Dooma právě? Já se brutálně na to těším, to byla jedna z jich, že už dopredu dali ten kvázi teaser polsekundový či kolko, no, kde byl tam ten Revenant. A my jsme s Jančou, že taková starší generace, která odrastala v těch 90. rokoch na těch FPS-kách, v podstatě Doom, Duke Nukem, Quake. Já si taky mladý. Já si taky pamatuju, když se ještě tomu říkal. Ale se říkalo FPS-kům Doomovky, si pamatuju. Doomovky, no. Tak se tomu říkávalo. Já si pamatuju, když se FPS-kům ještě říkalo neexistující hry. Ano. Budoucnost.
A vlastně, já len chcem zakoze, no vlastně po tom, čo prišli tie nové verzie Doomu, třeba alebo Quakeu, Doom 3 alebo Quake 3, tak pre nás bolo, ako keby, my sme to vždycky brali z toho, tak trošku z toho programingového pohľadu, čiže zničiť všetky textúry na minimum, proste efekty na storicky nezajímavé, musel sa to hýbať 60 frameov ideálne 100. Na CRT monitor 100 Jančo, vidíš to dokonca. Minimálne 100 na 100 Hz monitor. Myšku si mal, musel mať odladenú a, no a potom, keď vyšla ako keby tá nová verzia toho Doomu, tak som to bral hodne ako single player na ten efekt, tú hororovú hru a v podstate bolo to viac o tých efektoch ako to, čo som si pamätal proste z toho pôvodného Dooma alebo z toho pôvodného Quakea. A teraz spätne, keď som videl vlastne tú prezentáciu tej Bethesdy alebo ID Softu, tak som tam videl tú rýchlosť. Videl som tam tých 60 FPS, videl som, že konečne tam to je proste hra, kde idú fakt na tú rýchlosť. Ukázali ten multiplier, nejaký ten kvázi quad damage, čo bol, nebol to quad damage, bolo toto, že keď to zoberieš, tak sa, Lukáš, premeníš na nejaké to monstrum. Ja? No nie ty, ale ten player. Takže vlastne má, je proste brutálne nabufány a ostatního tam killu. Takže ja si myslím, že keď sa to podarí a pôjde to na súčasnej generácii hardwareu, fakt tých 60 plus 120 alebo koľko, tak myslím si, že to znova v tých hráčoch proste vzbudí takú tú radosť z tých starších typov FPS-ov. Nejak teraz Call of Duty, alebo tie military shootery, hej, 50 na 50, ale fakt to ta arena. To trošku naznačil Wolfenstein, ale ešte to bolo pořád na půl cesty. Takže více méně Unreal Tournament. Vidíš, až ten nový Unreal Tournament, pana Beka. To sice nebolo na E3, ale čo robia, ale tak to se na to mi těším. Jak jsi říkal to s tím monstrem, tak to mi připomnělo Unreal Tournament 2003, kde vlastně bylo tohleto, že člověk sebral nějakou tu věc a stal se ten, co zabíjel všechny a oni šli po něm ostatní a tak. Hmm. To byl takovýhle mod, to bylo i v 2004, tuším, že to bylo i v těch novějších. Jako. Může být. Ale jako to musím říct, že právě všichni zmiňovali tu grafiku a tyhle ty věci a já jsem jí tam neviděl. ID Soft? Ale do poslednej chvíle na tom robil Karmakov tým, takže já si to myslím, že zase přišlo, že ty zbraně vypadají jak z plastu, jako akorát, že to působilo strašně plasticky všechno. I ty vnitřnosti působily plasticky. No, to je ten... Třeba se to odehrálo v továrně na plast. Asi, jo. No. To je jaký Doctor Who epizoda, to asi to byla. Ono to je asi od roku 2004, keď začali být ty shader velmi populární, tak všechno se začalo robit leskle, protože byl ten Perpixel Lightning. A to, keď si vzpomínáš, předtím všechno bylo také flat a nějak to bylo nasvětěné. A od tamy tomu, o toho Dooma 3, že to bylo brutálně leskle, voda všade svět. Však to nereálne, ty vole, že by koža byla taká, jako keby poliata nějakým gelom, alebo nič. A vlastně od který sa to takto tu trošku nesie. Dneska je taký ten buzzword, že PBR, Physical Based Rendering, ktorý sa tomu ako keby vyhýba, snaží sa vlastne tie materiály vyrenderovať realisticky a nič by sa takého nemalo stávať, ale jak vravím, že tebe to prišlo ešte stále plastické a také slízke, tak možno, že to hej, pre niektorých hráčov furt tam toto vidia. No a mne to prišlo zase celé strašne jednofarebné. Ako, ja som to videl len celé to bolo snad červenej farby. Boli tam nejaké iné farby? Ne. No však, keby to bylo černé, bylo to šedá, možná nějaký namodrelý světla, červená jinak. No, strašně červené, no. Ale to k tomu ale Doomu podle mě ještě docela jako patří, ale co tady, a teď mi to říkal Adam nebo někdo, zmiňoval, že všechny ty, to, v těch ukázkách, co jsme viděli, tak všude to byly hrozně nízký stropy, že to byly taky chodby s nízkými stropama a já dost postrádám, když si vybavím prostě Dooma v jedničku, dvojku, že jo, schody, otevřený okna na ten horizont, jasný, který samozřejmě byl prostě. No to tam úplně chybalo. Ale viděl jsi tam ten pekelný prostě obzor a tohle prostě postrádám takový ten... To retro, Lukáši. Ale prostě feeling toho pekla kolem tebe, nebo pekla, který prostě postupně požírá Mars, nebo ať už se to bude odehrát. A jaký jsi mal pocit z toho Dooma 3? Keď to vtedy vyšlo, bo to si myslím, že to bylo velmi podobné, co se týká těch koridorů, ne koridorů. Já se vlastně můžu přiznat, že to možná byl podvědomě jeden z důvodů, proč jsem Dooma 3 nikdy nehrál. Ale nikdy? Možná jsem to někde viděl běžet v redakci, když to hrál Martin, když to recenzoval nebo takhle. Ne nějak programuje, ne že by se mi to, že toho se nedotknu. Já hlavně nejsem nějaký, Dooma jsem samozřejmě hrál, myslím, že vždycky jenom tu server verzi. Ale nejsem nějaký kovaný prostě fanoušek Dooma, já jsem naopak člověk, který vždycky tak jako, když někdo řekl Doom nejlepší střívečka, tak jsem vždycky Terminator Future takže takhle, no, takže jsem si tu trojku vlastně tím spíš nechal ujít, že mi to navíc přišlo, že se to fakt jako posunulo. Jednoznačně se to posunulo, viac do té kinematické, viac do toho hororového a menej do toho, že to bylo rychle, že fakt milion přišel na těba prostě chodilo. Ten datadesk, že jo, potom, Resurrection of Evil. Reveal, no.
tam se to zkusili trošku navázat. Co se mi ale hodně líbí teda na tom novém teďka, kromě toho všeho, co jste zmínili, protože to sedí, tak jsou ty, ty mapy. Nebo ten, je, to, co tam můžeš to robiť, ten editor. To je pecka. Jako. Cibika. To jsem jak nezaznamen. Normálně, přímo v hre, já nevím jak to... Nemáš to na seznamu. Nemáš to nemám, nemám. No, počkej, to mi povedz. Normálně v hre si jako v Unity editore skladáš z kociek prostě ten level, tak tu si dáš stěnu, tu si dáš oheň, tu si dáš nějaký výbušný sud, dokonce to může nějak skriptovat, čiže v danom městě se spáhne potrova, keď zobereš gun, módy na tom sa nejakým spôsobom jednoducho dajú vlastne robiť a komunita tým pádom brutálne získala, pretože nemusí spojať na to, že niekto bude toto tu robiť a to zase neurobíš za 5 dní, hej, proste taký nejaký editor. Bethesda miluje módy, že jo, no. Proto si za nich chce nechá platiť, ne, ale, ale ešte som chtěl zmínit jednu věc, co se mi hodně líbilo, byla to, že sice to není klasicky právě dumovský, nebo to, spíš bych řekl, že to je Serious Sam Still, tak bylo to jakoby dorážení, jakmile se dostal blízko. Jo, ten mele. Mele bylo úplně nádherný z toho hlediska, jak právě, že pochopili základní pravidlo těch dorážečí, že to má trvat 2 hodiny, ta animace. Ano. Protože člověk se jako rychle znechutí a oni to udělali krásně svěžitě. Mě by ještě zajímalo, že keď, že jo, ještě jako, nemáme tu plnou, že koľko typů animací bude per tu príšeru, lebo keď tam budou 2 alebo 3, tak jakože tak nebudeš to robiť furt, lebo... A tam to ale vyzeralo dost svěžo, já jsem mal... Tak to bylo video presně na to urobené, aby na každou príšeru urobilo... Ale oni je tam opakovali docela dost, spíš mi šlo o to, že to udělali tak, že to vypadalo jako věc, která se dá použít a zároveň jakože to, že to prostě trvalo tu vteřinu, bylo přesně ten čas, který jsem ochotnej dát maximum. Za to, že jsem instantně schopnej zabít něco. A že se ta animace bude opakovat, no tak jako to už, jako samozřejmě, tam nebudu mít 200 milionů, kdo by dělal 200 milionů animací jako na tyhle ty věci. Jasně, jasně. Ale udělali to jakože svižně a tak, což by právě připomnělo, to bylo v novém seriu Samovi, to bylo takhle. Vlastně, tak tam byly taky dorážičky u nějakých potvor, ale tam to nefungovalo, bych řekl, tak dobře. Ale v Brutal Doomu to funguje docela dobře. Oni to převzali z Brutal Doomu, je to tu mechaniky? No to nevím, to převzali, ale jakoby tam se to objevilo, co se Doomu týče poprvé. No. Já jsem si hlavně vzpomněl na Alien vs. Predator, kde prostě právě Predator dělal ty dorážečky vždycky 3 hodiny. Jako to, to byl masiv drama queen, prostě musel vytrhnout tu lepku, vyleštit ještě něco tam s tím udělat, s tím do tebe ostatní vetřelci sekali. Prostě. Naaranžovat selfie, napostovat Predátoří. A jinak ještě k té rychlosti té hry, Němči si všiml, tam ukazovali vlastně ten systém toho zbraňového kolečka. Jo, jak to najes pomalo. Zpomalí ti celý vlastně, a to je trošku jako keby anti ta rychlost té hry, že ty si brutálně v tom, jakože straš dá furt, prostě jich tam prostě zabiješ jak svině a zase uprchneš si na brokovnici, tak se to zpomalí, vyberem si tu brokovnicu, ty vogu, abo ne, tak si vyberem rotačak, ne, tak motorovou pilu a pak se to znovu zrychlí a brutálně pokračujem v tom tempe, čo si myslím, že v ideálnom prípade, aby to tam fakt nemuselo byť proste. Ja si myslím, že aby tam... to na sílu spomalovalo tú hru. Ale ja si nemyslím, že to násilně spomaluje tú hru, že to slouží ako... Za prvý si myslím, že to, když člověk chce rychle přepnout na to, tak to tam furt bude. Oni jenom používali to asi na konzolích nebo něco takového. A ta druhá věc je ta, že já si myslím, že vždycky, jako v každý věci, neexistuje... Jako, není ta hra rychlá, pokud člověk nemá pomalou část nebo jako něco, co to jakoby vyrovná. A to, že tam prostě, že člověk může najednou aspoň na to změnit té zbraně, najednou si vychutnat to, jak tam letí prostě ten projektil nebo něco třeba proti tomu. Já si myslím, že to je... To jako efektně to bylo jako... Ale já myslím si, že to právě člověk ocení tím způsobem, že jako teďka mám tu 0,3 vteřiny si oddechnu jako a zase jdu střílet. A to je právě ono, zapomínáme na zásadní faktor, že Luky přece jenom zatímco my normální smrtelníci žijeme, tak jako na 60 FPS, tak jako 0,3 sekundy u nás jsou u něj prostě hodina, jako člověk, který operuje jako po jiných rychlostech. Pokud nemáte nic jakoby k Doomu, myslím, že jsme to rozebrali důkladně. Zatím jsme se bavili o starých značkách nebo návratech, ať už lepších či horších, Tomb Raider, Doom a vidím, že už tady kolega sáhl do seznamu, tak vytáhni prostě ze seznamu něco z těch nových IP, protože se tam objevily zajímavé nové značky. No, mně se strašně páčil Adrift, a současně s ním vlastně i Jon. Nevím, či jsi to viděl. Od Dina Hola. Asi, nevím. Netuším. Ion, taková... Ion, ano, Ion. A to byly strašně podobné věci jinak. Ale tak to si myslím, že... Jako ten trailer vyzeral úplně... Ano, bylo to ve vesmíru. No ale i celý... Takhle, no. Kdyby si chtěl ve skutečnosti podobné věci, tak Adrift a Tacoma. Protože Adrift je víc teda jako a la Gravity a lidi to té hře vidí, byť to bylo určitě začalo ten vývoj... To je možné, Tacoma je taky prostě
driftování a driftování v beztížném stavu, odhalování nějakých, jako, nebo snaha přežít, ale myslím, že Takuma bude víc příběhová, je hloupý přídomek, ale jako čekám, že e-drift, u e-driftu půjde o to přežití, u Takumy půjde o to si vlastně užít, co se stalo na té nějaké stanici. A Ion, a proto jsem právě doufal, že byste o tom vlastně tady minimálně vy dva měli mluvit víc, to je hra, která během té konference, během toho představení, že tam Lidinho přišel, a my jsme to tady měli na té televizi a měli jsme to docela potichu a s tím jeho strašným přízvukem, nebo úžasným, australský přízvuk je úžasný, ale nedá se mu jako skoro rozumět, když máte volume televize jako sníženou. Tak jsem nestihl úplně, co to má být, a jsem pochopil, že Lidinho chce udělat Space Engineers. Tak to na mě zapůsobilo. Tak to tu, já jsem to viděl iba velmi krátko, těž mi to přišlo, Minecraft vo vesmíre. Což by v kontextu Dina Hall dalo smysl. No přesně, tak survival, tak to, survival vlastně. Ano. Tak. A asi ťaží z toho, že tento tu štýl hier je dneska populárny a ten vesmír, že ještě není až tak prebádaný, čo sa týka tých hier, jak tie pozemské, tých pozemských survivalov je 1 500 000 proste. Takže asi to možno bude mať potenciál. Prečo teba tu, Jančo, bude zaujímavé? Mne sa strašne páčila tá grafika. No. Že napríklad, ja musím povedať, Marek Rosa určite neurazím, ale mne sa Space Engineers až tak ako vizuálne nepáčia. Ale Marek to aj sám hovorí. Oh, že sa ne, tak Marek sám priznává, jako... Ale jsme proti sobě. Ne, však oni jakože se soustředí hlavně na ty jako určité věci v té hře a ta grafika není jako na tom prvom městě, hej. Čo trošku vidno, jako nevidno to moc, samozřejmě vyzerá to nějakým způsobem dobře, ale mně nesedí úplně ten vizuální styl. Kdežto tu... Když to přeložím do češtiny, vypadá to hrozně, na rozdíl. Ne, vůbec to není takto. A je to tu. Živým kontroverzím. A nestáším Marka, ještě jsem slyšel, že tam říkal. To v žádném případě, pravda. My umíme číst mezi řádky. A je to prostě, ale... Ne, takže Ion se ti líbí, jakoby... Že, no právě, že... Jsi to užil, jak ten vesmír tam vypadá. Presne, já jednoducho od takýchto hier, aj Minecraft, všetci vedia, že vyzerá, alebo veľa ľudí povie, že vyzerá hrozně, ale mne sa Minecraft strašně páči. Ako ta atmosféra vizuálna toho sveta je úplně krásná. Hej, keď... Nie je to škaredá hra, okej, sú tam kostičky, ale je to krásné, ako z takého estetického hľadiska, podľa mňa. A táto hra tiež na mňa strašně pôsobí takým dojmom, že to bude jednoducho pecka a kvôli tomu si to zahrám. Když jsi zmínil ten Minecraft, zaujal vás nějak představení Minecraftu, nebo ne představení, to už se oznámilo dřív, ale ta prezentace... HoloLens? No jasně, brutalita. Jakože podle mě dost dobré to bude. Tak to tu, že to bylo minimálně pro těch lidí, co to viděli, tam ten typek to snímal tou kamerou, jak pozrám na tu cibeka, že dost dobré to je tam zoomoval do toho, ta druhá slečna to tam hrála si vrem jako dost dobrá věc, kterou já bychom... Hej, keby prišla návštiva brutálne, by som toto tu, tak poďte, ty budeš robiť toto, ja budem robiť toto a teraz tu budeme hrať Minecraft proste slovencami. Tak návštiva, my sme už nemohli zmieriť plynomier. Stavie ako patlávu. Přesne tak. Ale ako z dlhodobé hľadiska neviem, že či pre hráčov Minecraftu je toto tu ten štýl, ktorým by to chceli oni hrať, lebo dneska tam stavaš tie kostičky tou myškou proste, aj s tým sú spojené iné challenge, ako keď to tam, ja neviem, nejak pinch tu zoomuješ a swipeuješ tom, takže skôr je to na ten vizuál, ktorý je podľa mňa super a pokiaľ Microsoft proste tam ošefuje všetky tie prusery, ktoré s tým proste vznikajú, s tým VR alebo s tým headsetom, tak je to bomba, jak svinia. Stokrát lepšia ako, 10 krát lepšia ako Kinect, čo bol vlastne v predchádzajúcej generácii ako gadget. Ja si ale myslím, že tohleto práve, abych sa na to kúkal, ako ten potenciál toho na XCOM. To by bylo super, no, právě to rozložili jako XCOM, no, to by bylo super, jako ten Minecraft, ano, vypadá to zajímavě, definitivně. Tak oni zobrali produkt, který se jim to v současnosti prostě nejvíc hodí, veľa lidí to hraje, na toto nastavia, ošefu to, otvíku to a potom, jak vraješ, prídu board games, príde XCOM, technológia to bude. Ještě v tomhle ohledu mě napadlo, jak vlastně ukazovali, se vrátím k Falloutovi pro změnu, jak ukazovali tu mobilní hru. Vlastně Fallout Shelters. To jsem si stěhoval, nasral ma, že nemám místo. Fallout Shelter hraješ, ne, Adame? Vím, že to tam reakce nahoře taky jako... Já to taky hrajem, no. Já jsem si říkal zase taky takhle mít rozložený ten Vault, prostě otevřený a to by bylo pěkný. Mohlo by to být pěkné, no. A povedali, že kedy to bude? Nepovedali. A jsou nějaké zkušenosti lidí jako normálních, co to zkoušali? No,
Když jsme naposledy nějak víc probírali HoloLens, tak teď nevím, jestli jsme jenom, jestli tady někdo vytáhl zkušenost, o který si přečet v nějakém článku, nebo že to přímo snad někde viděl, teď nechci kecat, ale právě, že je to nadšení, jako ohromný. Je výhoda zároveň oproti, jsme se tady třeba bavili, že Sony vlastně Project Morpheus svojí virtuální realitu jenom tak jako zmínil, protože ty HoloLens můžeš fakt ukázat, můžeš ten wow efekt, který asi ty lidi zažívají, co už to jako měli na hlavě, tak se dá skrze ty kamery a skrze celý ten setup jako docela dobře předvést. A je zatím mi přišlo, že je potvrzený ohlasama lidí, kteří to zkoušeli. No. Jako, já jsem ze začátku, mě to nějak jako extra obecně celý ten koncept nezaujal, byť hologramy jsou super, ale posléze mi bylo vysvětleno, že vlastně bych z toho měl být úplně hotový. A ten potenciál nenutně třeba herní, ale obecně rozšířená virtuální to nějaký rozšíření. Mně se vlastně na tom, myslím, že jsme k tomuhle jsem se dobral v rámci svého myšlenkového pochodu, což je vždycky trošku jako teda utrpení, že se mi líbilo, jak v nějaký ukázce koukali prostě na video, který se promítal do ty HoloLens, na zeď prostě, a pak si s tím šel do sousedního pokoje, nebo si slehnul a nemusel prostě sebou tahat takovouhle, měl si teda jako, dobře, měl si něco na hlavě pořád, ale že vlastně kamkoliv se spodíval, tak si to tam viděl, mohl si, víš, jako, když si jenom vzpomenu, kolik času jsem zabil ve svém životě, jsem skoro nasadil takovou tu tvojí nasranou dikci. Jsem zabil ve svém životě. Když si představím. Štelováním prostě notebooku na peřině, že jo, a ještě když koukáš někým, no vlastně to je problém, to ty brýle nepůjčí, střídíme jako každý tři minuty. Dobrý, když jsem se sám koukal, a mi to rozdíl padalo, že jo, a teď ti to ohřívá ty kolena prostě, jak můžeš... User experience 0,5, no. Tak tohle, já bych to možná používal na koukání na video, no. Ale jo, tato aplikace, jak jsi mluvil o tom pinčování a ovládání, to jsem tam vlastně postrádal, nebo jsem přesně nepochopil, jak to ovládali na té konferenci, protože mě by to svádělo, že jo, k tomu, aby tam bylo něco, co snímá moje ruce. No tak to tu, já jsem tam těž neviděl žiaden senzor typu Leap Motion, čo je taká ta sranda, která ti... Prostě ovládám někdo bokem, že jo, nebo jde spíš nějaký tak, určitě, já jsem tam viděl... Ale urobil tam také gesto. No tak on to tam celé ťahal normálně, on to no, ale posunul. Tak predsa oni mají kamery. On to hlasom, minimálně tam hlasom povedal, že focus to jo, player to a nějaké hlasové komandy jo. Tam vravil. Ale toto tu, jak to hýbal. Ale však oni můžou mať v podstatě, tu jsou kamery, protože musí snímat ten obraz, vlastně nemusí. Nemusí. No musí, alebo oni, musí, jak robí... Musí se promítat ještě zpátky ale, očí, že? Nevím, jak to je řešené, ale tak hlavně musí robit ještě nějaký... To je průhledný, že jo? Ale tam určitě nějaký tracking ještě, víš, jakože... Ale prostě, že mi to svádí jako logický krok, že ve chvíli, kdy už mám takový halušky, že vidím na stole prostě Lego, tak ho chci jako... Aspoň nevezmu ho, že jo, ale... To je podle mě len další krok. Možno, že už teraz to pojde, ale určitě to pojde někdy v budoucnosti. Určitě, určitě. Ta otázka je si právě to, že zase nedostat to, že tam není ten fyzický feedback, jako není u Kinectu a tak, jako je nakonec zase jako krásný gimmick a tak, ale ve své podstatě nakonec se to ne... Já už začínám být trochu skeptický, protože jsem utratil moc peněz na Kickstarteru, takže jako jde vždycky jako super technologie, nejlepší, jasně, to tady do toho investuju. Tak to není na Kickstarteru, tak si v pohodě. No, to ne, ale jako člověk už tak nějak je trochu přesycený těma super technologiema, jakože to... Říkáš, u tebe doma tam sedíš smutně s nějakýma čtyřma různýma typama brýlí, sluchátek, ovladačů a hraješ tam pěti různých pospalných úrách. No, hele, jako bylo by to tak, kdyby za prvý byli schopni ty věci posílat včas, jo. Protože většinu těch věcí mám tak 3 roky, jako zpětně to. Jasně. A kdyby jako nekrachovali dřív, než to dodělají, tak jako, proto možná už ta skepse jako má moc velká. Ale kdo rozhodně nebyl skeptický ke Kickstarteru, děkuji za oslý můstek, tak zrušila vás nějakým způsobem to oznámení Shenmue 3? Dobrý, je to nějaká série, to je šaleno, ta Shenmue, pana Beka. Ináč, nevěděl jsem o něj, že existuje ta hra, ale... Aha. Ale spätne takto 2 týždne my ideme každý rok na Pažanskú chatu, kde hrajeme lánku proste celý víkend. A tento rok sme si povedali, že budeme ako závodnú hru hrať Sonic All Stars Transform alebo nejak tak. Proste to sú autička od Segy. A mám to kúpené na Steame a pozrel som, že aké sú tam DLCčka. A ako jediné DLCčko, nejaký extra charakter, tam bol nejaký Japonec Ryo. Som, čo to je za Japonec Ryo? Nejaká hra Šému. A toto bolo, to bolo tak týždeň dozad, som, WTF, nemôžu dať nejaký charakter, niečo normálne proste, niečo, čo mnohem pozná. A teraz tartará, force. A už ti to začalo docházať. A už mi to dožia. Tak som si pozrel na Wikipedia, alebo kde som si pozrel, že to ako tá hra bola kultová v tom čase, ale
pre... Já si myslím, Jančo, asi ani ty si o něj nevěděl. Já nevím, o čo jde. No. To z toho úplně jde mimo mě. Já se líbí, že jste ale upřímný, že nejste, jak teďka všichni dívají, jo, kušen mi, ježiš, kultovní, co já jsem... Je mi sice 9 let, ale co já jsem prostě prožil, když Shenmue tehdy vyšlo. No ale vůbec, vůbec. A já jako podívu, teda jsem Shenmue hrál, ale na emulátoru jenom a ne nějak závratně, protože na tom emulátoru to bylo. A vůbec to vyšlo jako keby mimo Japan, jako keby ta hra byla dost dostupná? Vyšlo, ale na Dreamcastu, jestli se nepletu, jako, jako kdo má Dreamcast. Jaromír Mevold. Průser s těmi japonskými hrami je to, že i keď jsou brutálně populární, tak častokrát se prostě nedostanou za hranice toho Japonska a my tu prostě jsme úplně mimo. Jako, zároveň takhle, kdyby tady třeba seděl Dan Vávra, který předpokládám, že tomu musel udělat ohromovou radost a jenom odhaduju, který ten týr on si jako zabekoval, protože předpokládám, že to, jestli měl čas teda na páči taky na E3, tak to je člověk, který by ti dokázal tady teďka hodinu vykládat o tom, jak prostě Shenmue a to, co ta hra zkoušela, jak to vlastně ten otevřený svět a to, jak to můžeš ovlivňovat, jak to reaguje, jak se tam realizovat a tak dále, že to je takový nenaplněný potenciál her do dneška i těch open worldů a že prostě to jako naznačilo ten směr, nebylo to samozřejmě dokonalý, mělo to své chyby, ale nikdo jako to nenásledoval a kdo se to snažil následovat, tak byl dan v Mafii, nebo respektive ve druhý Mafii, protože tam první Mafie vznikla ještě jako zase předtím, abych to teďka tu chronologii jako úplně nepoplet, ale že je to ta designová filozofie, kterou jako udělat tak komplexní hru, že zkrachuješ samozřejmě, nebo jdeš na Kickstarter a díky tomu kultu máš prostě, schválně, kolik to má teďka vlastně, typněte si. Teraz, čo já vím, 3 mega. Shenmue. Já jsem chtěl říct to 3 mega. Já si to chci otevřít. Hej, má, 3 má. A ty jsi šikovný. Tak mal, a kolko mal ten gol? Já jsem to chtěl přesně samozřejmě. Ne, má 3. No. Přesně, jo. Dokonce 3-0-0-4. Já jsem chtěl říct 3-200, to je škoda. Ale myslím, že dokonce toho podcastu možná ještě dají. Ale čo, Lukáš, jako to je fakt zajímavé na tom, že preskonferencia, to bolo na Soňáckej, to bolo? Na Soňáckej. Na Soňáckej, type, ktorý bol zo Segou, proste brutálny kamoš, utratil im tam tie milióny na tú proste šému, si proste vyjde na pódium a takým spôsobom, to nie je to Kickstarter, to je veľké hry, dokiaľ nie sú Kickstarter, oni na tie prachy skôr či neskôr vyberú, alebo si pýtajú toľko málo, čo tá hra v živote toľko nepotrebuje x krát viac. No, takže skôr to je ten market research, taký ten market research, či máte o to záujem, sú tu ešte tí fanúšikovia, to ste tie hry, hral to vôbec niekto v tom 90. roku vlastne. To myslím, že odpověď je poměrně velmi jako hlasitá a bude asi ještě dlouho rezonovat. Jsem zvědavý, kde se to zastaví, byť samozřejmě ten prvotní jako náběh už zpomalil. Nepřispěli jsme já jsem dal akorát Vávrovi své peníze. Těžký prachy. Který on teďka v tuhle chvíli, počkej, kolik oni tam mají? Oni tam mají zkušit asi odpoledne, takže to ještě asi nechlastá. I když buví. Ale ináč, keby som náhodou chcel robiť ako nejaký Kickstarter a mal by som tých kamošov u Sony alebo Microsoft alebo u whatever a tiež by som o nejaké first party indie studio a chcel by som byť ten Kickstarter, tak tá E3 alebo tieto tu konferencie, to je brutálne PR. Proste to tam povieš, tí hráči sú našavení, majú to tie money, už to tam hádzajú na ten monitor proste automaticky. Takže si myslím, že toto tu určite naštartuje podobné proste excesy aj v budúcnosti. Proto je tam taký Fiola z Black Hole, že jo? Tam je teda jenom na tom, že tam není, co já vím, tak tam není přímo od PlayStationu nebo od Microsoftu, ale je tam. Ale už jsem si stihnul představit tu vizi prostě E3 2000, dejme tomu 20, aby jsme neměli zase velký oči, kdy prostě místo tam nějakého Japonce tam prostě vyjde ten Fiola. A Black Hole 2. Jo! Návrat kultový. Všichni jsme to hráli, prostě milujeme to. Skelet v hlavní roli, což je můj charakter, samozřejmě. Jenom pro jistotu přijazuju. Super. Teď bych úplně přehodil výpku, nebo respektive jestli vás to neinspiroval k nějakým teďka hlubokým myšlenkám na téma Kickstarter. Nechystáte se třeba na Kickstarter s nějakým projektem? Na Kickstarter. Když vidíte, jak to jako je to snadný. Já určitě to je snadný, ty jako vůbec to není snadný. My keby jsme pýtali tak $1000, tak možná no, bychom něco. Tak bych teda přehodil tu výpku na něco, co tady probliklo mi v chatu a byla to taková hra, která v redakci tady skoro vlastně všechny hrozně nadchla, já jsem z toho byl jenom takový zklamaný, pak jsem doufal, že to bude něco trošku jiného. Ghost Recon. To byly ty drogový, ty vogo. Akože brutalita pre mňa, že načali takúto tú tématiku, si myslím, že jo, prostě, bo ešte si nepamätám, že by si za to DH, jak sa volá tá
americká věc protidrogová. DEA. No. DEA. It's in the drugs. It's in the drugs, no. Jako pro mě velké pozitivné překvapení, prostě tento tuž ty hry. A ještě, že oni tam představili, abo ta hra stavia na tom, že to můžeš hrať tými n způsoby, že jo, že buď to prostě rozflákáš, buď to typka nechá žít, alebo... Ale tak to je trošku jako, Far Cry game, jako když to tak... No nevíš. Jako Far Cry, nebo teď můžeme přihodit Hitmana, ale ta hlavní... Ale Far Cry to byla... Já jako nevím, že či to bylo o těch konkrétních... Jakože si mal na té mapě ty objektivy. Že teraz zabít tohto tu typka a máš na to 10, nebo ne 10. To úplně ne, ale jako dejme tomu dobíjení táborů ve Far Cry v těch novějších, že jo, tak jako máš tam ten stealth postup, který je odměňovaný, máš tam klasický ale i tak to šlo vždycky udělat, i ty mise kolikrát jako šly fakt jako prosteltovat a nebo proto. Ale mě hlavně zaujalo na tom nejvíc jako, že to, že nebuďte člověk v bílém klobouku, jak furt zmiňovali Whitehead. Tam byl ten Whitehead, no. Tak já jsem si říkal, OK, to bílé klobouk nikdy, ty ghosty kam půjdou po mně. A potom jako, já jsem si to hlavně představil prakticky, jak by to vypadalo, kdybych to teda hrál jako se svýma kámošema. A jako jsem si říkal, že vždycky by to skončilo tou akční dobu, že jeden člověk by měl laktit, co by se podělal, že jo. V tu chvíli by se to rozjelo a vždycky by to skončilo na tom, že bychom se prostříleli dovnitř, jako akorát. Mám takový pocit. Jako to je to samý, jak u těch Assassinů vlastně, když tam udělali v Unity, udělali ten krásný multiplayer, který jsme nebyli schopni jakou dobu spustit teda, ochodem, ale kooperační multiplayer jako u hry, která vyžaduje přesný načasování a tak, ne. Jako člověk, která tam běhal a zabíjal všechno, co mohlo, je tak akčně, jak to šlo. Protože prostě nešlo to nikdy se synchronizovat tak, aby prostě lidi byli správně stealth. A když jsme už se synchronizovali kooperace, tak The Division, hra, který už mi přišlo, že lidi přestali čekat to, co čekali tehdy, když byla úplně poprvé představená všem, jako vystřelá mozek z hlavy, byl to titul, který jste nějakým způsobem vás zajímal, sledovali z toho, protože jako to, jo, kooperace v otevřeném trošku menší jako záběr, ale pořád otevřený prostředí. Před těma dvěma, třema lety to vypadalo i technologicky hodně navýši, teď už je to takový jako relativně normální. To je něco jak Destiny? Ale ve skutečném jako to je s těma, ve městě. To je v tom jako New Yorku, jak to bylo, ano. To, jak tam to vypadalo, že se hraje za populáře s plamenometama. Aspoň mi to přišlo z traileru takhle. Což by teda jako bylo ve skutečnosti fakt dobrý. Jako, jako, jak když se to viděl, tak vypadalo to jako hráno. Jako definitivně hráno. Já mám pocit, že to vyzeralo horší jako na tom starším traileri. Jo, no, a možná, že se snaží jako jít vstříc tomu takovému tomu, jak lidi vyčítají těm firmám, že ty trailery moc jako načančávají, tak vlastně... Tak to trošku zhoršili, aby to všem dali ten make-up. A když se release, tak jako budeme to teda chvíli zhoršovat, vyhodíme pár věcí a vydáme. A potom všichni si povedali, jak jste to parádné prostě ošetřili. A ne, to ASCII rogue. Protože tohle to fungovalo tak skvěle pro Watch Dogs, no vlastně. Vlastně když to začali oznamovat, že to nebude vypadat tak dobře, tak nikdo se nenaštval a tak, no jako, to super. Já nechápu, proč ty firmy už dávno neuplatnějí strategii, kterou využívá jeden můj kamarád dávnej při balení žen, on už teda je myslím ženatý, možná už zase i rozvedený, ale takže asi už to ne, ale vždycky na první schůzku, když šel, že jo, tak znáte, že jdete na první schůzku s děvčetem, tak jako, nebo obráceně, tak se snažíte jako přece se třeba jako, nevím, osprchovat, nebo dát nějaký takový jako... Se nepřehání. Dobře, tak jako trošku oprášit, jako udělat pár vstřícných kroků k tomu, aby se... Říci level triko. Aby se z vás ten druhý člověk třeba jako nepozvracel. A on to dělá naopak. On tam, ne, že by se teda jako naházal odpadky, ale že tam přijde opravdu takový, jaký je a prostě chrchlá a odkašlává si a smrká do ubrousku a jako jídelního a prostě chová se vždycky, jako, aby ta slečna věděla, že this is what you get, jako what you see is what you get. Takže vás myslím, že by to ty firmy takhle udělali a pak naopak by třeba člověk zjistil, že to... No máš tady, také racionální očekávání prostě. Tady bych se zpátky vrátil k mé oblíbené hře, Fallout 4, kde za prvý jsou lidi, kteří si stěžovali samozřejmě v tom traileru na tu grafiku a potom jsou i vývojáři, kteří si třeba stěžovali na to, že tam není ambient occlusion. Představ si to, takovýhle lidi normálně existují. To podle mě prostě... Počkej, ale nijak to neovplyvní ty predaje, já si tu hru dál konec koupím. To je přesně to, co říkám, jako to je přesně to, co tady požadoval Lukáš, jo? Aby prostě to ukázali tak, jak to je, no a evidentně Fallout 4 Bethesda to dělá, no. Takže jediná upřímná firma, važte si Bethesdy, jo. Vy nevděčníci. Placený mody. a dobře, to jsem teda pochopil, že The Division tady nikoho netáhne, byť pokud vám unikly takový to naše ranní volání, nebo ranní, 10 dopoledne voláme do LA, ptáme se kluků, co viděli, hráli, zítra to ještě uděláme, pozítří to taky ještě uděláme. Tak Petr,
Poláček, se tam poměrně rozplýval na Division, že měli možnost, nebo on měl možnost si to zahrát a prej to bylo super. A vzal sebou i svého imaginárního kamaráda? Hele, tvrdí, že tam s ním je ještě nějaký Miloš a nějaký Kuba a jako já jsem mu to nechtěl rozmluvat, protože jenom, myslím, že má už tak ze svých starostí dost, ale tak snad se vrátí v pořádku. Chci říct, The Division tady nikoho netankuje, z nás to tady sedíme, Adam naštěstí nemá mikrofon a hraje stejně Heroes of the Storm, takže to je úplně mimo. Já bych se klidně na moment vrátil k tomu seznamu tvýmu, protože jo, určitě nám ještě něco zbylo, co jsme nestihli. Takže ještě mě úplně nejvíc ale zaujal Hitman nový, musím povedat. Jo, ne ten tahovej, ne ten mobilní, úplně jako, normální. No, mě zaujalo to, že to bylo jedno z mála překvapení. Já jsem rozhodně nezachytil nějaký zvěstí, že bude nový Hitman. Já jsem taky. A ty jsi pochopil jsem teda, že jsi fanoušek série obecně. Nepovedal bych to tak. Já jsem hrál někdy staršího nějakého Hitmana, možno dvojku. Ty to dá. Toho dobrýho. No, ten ma fakt jako bavil, lebo to byla dost taká jako prelomová hra z té série. Mně jako celkovo přišlo, že v té sérii určitě. No, v té sérii, no. A právě oni strašně jako v tom traileru ukazovali tolko jako možností, jak zabít toho člověka, že jsem si hrál, že to je až neskutočné. Že, nevím, on tam spadla na něho nějaká strecha, pomal otrávil nějakým tým, zastřelil snajperkou, zabil ho tam, nevím, jednoducho jich tam bylo snad 10. A to všechno v rámci jedné mise. V rámci jedné mise. Protože musíš si být jistý, že ten člověk je mrtvý. No a to je, když si to tak jako vezmeš, tak jsou dvě možnosti, jako to spravit. Buď to jako všechno strašně naskriptuješ, úplně těch 10 alebo 20 možností se zblázníš, hej, že tam může spadnout střech, alebo to urobíš nějak obecně. Procedurálně. No, ale... To je ale podle mě těžší, protože že, vem si, teď nevím, který to byl díl, ale já si vybavu podle mě jako jedna z úplně esenciálních hitmanovských misí, tak byla v opeře při zkoušce, kdy zpěvák prostě chodil, pendloval mezi šatnou a jako s pódiem a teď si mohl si na ně hodit lustr. Mohl si mu podstrčit, respektive jinému herci si mohl, jinému prostě opernímu herci si mohl podstrčit zbraň s pravou, jako ne se slepejma, s normálníma nábojnicama. Jo, mohl si samozřejmě někde prostě odprásknout celé, jako, jo, nebylo jich těch řešení, myslím, 10, ale bylo to tak akorát, aby ti to přišlo, že máš si jenom nevybíráš vyloženě jako, byť jsi vybíral jako A, B, C, D, E, ale ten balans byl úplně přesně, aby si připadal jako, že fakt... Ono je možno fakt možné, že ukázali tu jako tu nejlepší misi, alebo jednu z těch, kde urobili nejvíc řešení. Hej, a... Podobně to bylo i v tom domu, že jo, motorová pila, brokovnice, plazmová ta, já si myslím, že vždycky jsou různý možnosti, jak zabíjet. Ale nejvíc mě zaujalo dvě věci ještě další, že... Budou tam ty cíle, které budou tam dočasně a keď ujdu, tak konec. Že už jich nikdy nechytíš, nevím, či si to zachytil. Že jednoducho se tam objaví nějaký cíl, který jako tam bude v jednu dobu a už nikdy viac. Jednoducho ho musíš buď zabít, alebo už ho nikdy neuvidíš. Vím, že v předchozích Hitmanech byly mise, kde ten cíl se někam přesunul, kde to pak bylo třeba těžší s tím prostě. Jasně. No to to povedali, že jakože už nebude nikdy. Něco tak is over. A je to aspoň jednou za hru vyloženě. No jednou za hru jakože. Jakože třeba loadnu a už... To nevím, jak to jako. To jako už tam nehoří. Bylo by skvělý, kdyby to bylo... Kdyby to mělo svoje důsledky třeba dalších misí nebo i trošku ve vývoji toho příběhu. Neříkám, aby se ta hra totálně jako rozdělala a la Zaklínač, ale že vlastně kdyby si někoho nedokázal zabít, tak by ta mise nutně neskončila, ale mělo by to pak třeba důsledek, že on by někde jinde něco zařídil, nějak ti zkomplikoval život, nebo naopak bys ho musel pak zabít v nějaký misi ještě vedle jiného cíle. To by se mi líbilo moc, musím říct. To by snad ani nebyl takový problém, i Alpha Protocol něco takového dělal ve své podstatě, takže... To je pravda, jako, no. A to je už stará hra. A nedoceněná. No a posledná věc tam byla, že nějak multiplayer tam byl nějaký, že můžu hráči zvolit svůj cíl a po mně nějaký další hráči ho jdu jako zabít. Marko, a nějaký social element nebo něco také tam bylo. Že, a to jsem úplně nepochopil, jak by to malo jako fungovat, ale přijde mi to jako zajímavý nápad. Víš, jako, že nějaký hráči povedia, zabij teraz tohto sem, nějak to tam možno ještě připraví, alebo čo, taky jako možno editor, alebo čo, a teraz tam přijdeš a musíš ho zabít. Proč ne? Já myslím, že by to mohlo fungovat. No, tak oni se tváří, že to je strašně otvorený svět, že tam jde urobit všecko. Trošku až megalománsky to na mě působilo. Třeba se jako, že nezabíjet, že bys jako se s těma lidma domluvil. Jo. Zase nepřeháníme, nechceme učit děti něco. Jako. Nějaký nebezpečný. Jako, dávat jim příklady, jako, že třeba... Se dají věc vyřešit jinak než násilím. No tak, jako.
kde by ten svět skončil. Ne? A co se týká grafiky, tak ten Hitman mi přišel úplně jako špička z toho, co jsem tam viděl zatím. Je pravda, že oni tu laťku Hitmana no. Měli vždycky dost vysokou. Bez chyby to bylo. Bylo to úplně jednoducho, tam je byl žádný problém v tom. Stovičky měly stíny. Ambientní stovičky. Polišnutý prostě. Polišnutý gameplay, polišnutý trailer, všetko. Ta prezentace si myslím, že byla dost dobře připravena. A jak vravíš to trošku, akože to bylo také to překvapení. Oni to reštartují teraz to Hitmana, alebo jak to oni berou? Že či to pasuje to na ty předcházející díly? To se uvidí, nemá to žádný podtitul, nic. Je to restart. A tak Adam nám tady napovídá z režie, že je to restart. Takže reboot, to jsem dlouho nezažil. TM. No. Jmenuje se to Hitman TM. Hitman TM. Totální magor. Kterého Hitmana si říkal, o 100, 2015, jo. Je hezký jako to, mně se líbilo, co přesně o tomhle tom říkal Jací ze Zero Punctuation, jak prostě tyhle ty názvy jsou jenom kvůli tomu, aby to někomu prostě absolutně podělalo veškerý řadící systémy. Jakože to, že Hitman 1, 2, takhle to, a potom jako Hitman zase. Kam ho mám teďka dát, sem nebo sem? Když já jsem pořád radši, já jsem strašný jako dlouholetý nepřítel úplně podtitulů. Jakože dvojtečka něco, že jsou samozřejmě výjimky, kde to je OK, kde to... Ideálné čísla, ne? Aby si věděl, jak to je. I ty čísla mám fakt jako radši, protože mně přijde vždycky jako... třeba i Kingdom Come, mě by se prostě jo, Kingdom Come, tečka. Tečka. Já chápu, že tam mají dvojtečku, Deliverance, protože pak budou třeba Kingdom Come něco dalšího. Ale, a dobrý, to je ještě taky v pohodě, ale pak jsou některé ty podtitulky, které jsou fakt jako mi přijdou debilní, takový kombinace jako slov, že mám pocit, že to vynechali jako náhodně někde vybrat, aby to prostě... Rising. Ale nejvíc se mi líbilo, když byl datadisk k tomu, k Battle of Middle-earth, tak to bylo The Lord of the Rings, The Lord of the Rings, The Battle for Middle-earth, The Raid of the Witch King. Ano. Dvojtečka, recenzent děkuje, že nemusí psát tolik znaků do recenze, stačí jako párka zopakovat název hry a má to. Máme tady hru, která... Ano, to je případ. A já jsem zapomněl. Adame, poraď mi, jaký podtitul má Horizon. Má nějaký podtitul, že jo? Jako dobře... Horizon má podtitul. Ale Mirror's Edge třeba má podtitul Catalyst, což je prostě super. Já to zdůrazním, že vědí, jaký drivery se na to mají pořídit, aby jim to fungovalo. Skrytá reklama, jasný. Ale Horizon... Zero Dawn. Nulový úsvit. Jako co to? To je buzzword, prostě Zero je buzzword. Prostě to mi fakt přijde debilní. Ale jinak Horizon, taky hra, která skoro bych řekl, ta vyhrála, co se týče nových IP u nás tady v redakci, u těch ostatních graphic horse, který tady sedí, a jediný, který ho zajímá to umění a ta duše těch her. Protože sám žádnou duši nemám. Jak se líbil Horizon vám? Vizuálně parádné, jako bude to console only? Asi? Ne. PS4 a je tam tolikrát zaznělo u různých her PS4 PC, že jsem teďka trošku zblblej. Ale Adam to zjistí. Jasně. Jednoznačně jako táto tu hra, já by som si velmi rád jako keby urobil to rovnitko. Next gen sa rovná táto tu hra vizuálně, prostě to vidíš ten rozdíl, čo bolo predtým. O svety boli omezené, polygon count bol menší, prostě tie efekty boli horšie a minimálně Horizon z té vizuální stránky pre mňa, jak vravíš, číslo jedna z těch nových. Je to na tom na Sony konferenci, takže předpokládám, že to je PS4 exkluziv. PS4 exkluziv. Hmm. No. To je potřeba. Jo, to je pravda. To robili Killzoneáci. Ano. No, tak to je jasné. Ale teda jako co ty dinoroboti, hele? Já jako fanoušik 80. rokov tých seriálov, japonských 80. rokov, dinoroboti, ty vole. Keď som bol malý, vždycky som to chcel hrať ako hračky, kúkal som furt na tie japonské seriály Doriti a teraz máme hry Čistá ryža proste. Si myslím, že si to nájde tých fanúšikov. Ja myslím, že to našlo tady fanúšikov. Hlavne, ak ich tam striaš tým lukom, či nie? Jo. Že to tým robota nejakým elektrickým lukom. Mne sa strašne líbilo to, jak víceméně oni, my sme mohli udělat Monster Hunter, ale točka, ne, to už existuje, jak to uděláme? Vole, jak to udělám? A roboti, jasně, to jo. Je to Monster Hunter s robotama, jako, ale vypadá to fakt pěkně. A mně se mi líbilo, jak ona se tam fakt jako chovala k těm, když ukazovali ten gameplay trailer, tak jako, jak se tam chovala k těm, jako, že jsou živí, jako, že to jsou prostě živí. Takže druhý člověk, který to říká v podcastu, někdo jiný, už si tohle taky... Já jsem měl koukat na podcast. Naopak, jakože vidět, že to zaujalo, že to jako ne, tak nebyl jen takový... Je to pěkný už jen z toho takového filozofického hlediska, jako do jaký míry, že jo, vlastně, kdyby tam umělá inteligence byla, jo? Jako, co je zvíře, co by byl stroj, jako jestli...
Kdy už je ze stroje jako myslící stroj, ve chvíli, kdy má dinosauří hlavu. To pomáhá, to definitivně pomáhá, jako získat, pokud chceš mít duši, tak musíš mít dinosauří jako, hlavu. Doufám, že Blade Runner 2, který se chystá film, takže se tímhle tím inspiruje, že tam bude more human than human. Dinosaurs. Nexus 6. Viděl jsem hořet lodě v rameni Orionu. No, pardon, to jsem se trošku teďka utrhl ze řetězu. Přišlo mi to jako zajímavý myšmaš, no, jako to kombinace toho, jako, nová prehistorie. Ta, že jo? Ta hlavní věc je ta, že to, co mě hlavně na tom zajímá, je, jako, že jaký příběh se na to dá navlít ve své podstatě. Jakože třeba, OK, možná ty dinosauři jsou momentálně, že tam třeba není ovládaný, jenom jakože to jsou umělá inteligence, která teďka ošlává sebe. Třeba tam jsou nějaký skuteční lidi, kteří ještě staví tyhle ty a ty žijou zatím v podzemí a nechávají za sebe lovit ty dinosaury. A blablabla, prostě tam může být skvělý příběh navlečený na to nějaký. Jakože co člověk postupně začal. To byl parádní film od Beja. Brutálně. Jo, okay, definitivně. Já bych to radši, aby tenhle motiv více rozvinul režisér Kung Fury. Myslím, že to je stavit. Jo, tak. Já jsem taky hnedka myslel na tohleto. Jakože, ale... Chyběly mi tam ty lasery trošku, jako teda, jako, že bys přece jenom dinosauři a lasery to jde k sobě. Jako, v těch rozprávkách těž mali furt nějaký kanony prostě na sebe. No, no, no. Tak, takže uvidíme, kam se to ještě vyvine. Dají se dobře, dá se s tím pracovat, no, takže jako, to je ta hlavní věc. Jako. Teďka jde o to, jestli toho využijou nebo nevyužijou. Jako, to bych použil jako slogan pro nějakou link, jako, nějaký merchandising těch hraček, dinosauří, jako dinoroboti, dá se s tím pracovat. Dinobots. A s čím půjde ale hodně pracovat, a to se posuneme takovým zase jiným oslým ústkem někam úplně jinam, a ke hře, kterou jsme tady zmiňovali, nebo jsme ani naráželi předtím, než jsme začali Half-Life 3, no. Děkuji ti. O tom přece nesmíme mluvit. Ne, my, tak mně se to líbilo, hráli. Já nevím, jak ostatním. Dobrý, jo. V pohodě, no. Dobrý, jde, tak co jsi chtěl mluvit? Ne, že to napíšete někam na internet, jo. To, že se to vysílá na internetu, to nic neznamená. Chtěl jsem mluvit o Dreams, protože i to mi přišlo obzvlášť pro vás, jakožto vývojáře, by mohlo být zajímavý jako tvůrčí nástroj, protože mi to přišlo víc než hra jako tvůrčí nástroj od studia Media Molecule, to znamená lidi, co dělali The Big Planet, což byl taky z části tvůrčí nástroj, i když zároveň taková dost jako jasná hra. Jak na vás zapůsobilo Dream? Ty jsi z toho byl nějaký perplex, viď? No, tak ten vizuál byl úplně brutální. Jakože... Říká, brutálně je ve slovenštině dobře? Brutálně je dobře, no. Jako to brutálně prostě, zavražděn. Čím víc jsi na východ, tak tím některý slova dostal jako jiný konec. Jako, úplně to tou grafikou zabili. Brutálně to zabili. To jsem slyšel od nějakého Slováka používat slovo zabil. Jako, no. Jako, už si sám nejsem jistý. Jo. Jednoducho, víš, jako jsou hry, když už trošku rozumíš té technické stránky, tak se pozeráš na to a hovoríš si, OK, tak tam urobili to takto, urobili to takto. A potom přijde raz za čas taká hra a si budeš, a ako to urobili do prdele, hej? To sa deje málo kedy a ty Dreams na mňa tak pôsobili, že do prdele, ako to urobili. Že presne tam je tá technológia toho zobrazovania je taká, možno, že som si to len nevšimol úplne poriadne, hej? Pozeral som ten trailer niekedy v noci, ale celý ten systém zobrazovania vyzerá úplne dosť unikátne, by som povedal. Na to jdu kouknout určite, na to hodil akorát Instagram filtr. Dělá to nejaký vlny. Ja bych tu otázku položil spíš teda ako, čo vlastne urobili? No, ja neviem. Celá tá hra na mňa pôsobí takým tým extrémne umeleckým dojmom, hej? Kedy akože vlastne nevieš, čo sa tam bude vôbec diať, nevieš, jak sa to bude hrať, nevieš nič. Ale nemá, zase není to ako nejaký zážitek, není to nejaká skriptovaný walking simulator. No to asi nie. Má to být tvůrčí nástroj. A mě to osobně připomnělo, a teď tady budu demonstrovat svoje perfektní prostě znalosti a přehled, záležitost od Jasona Rohrera, nevím, jestli je to jméno, který vám něco říká, je to chlapek, který dělal takový hodně, nebo dělá takový hodně zvláštní hry, udělal Passage, takovou v podstatě, na to nebyla ani hra, to byla taková nějaká instalace, která měla spodobně takovou jak stárnutí, a je to úplně geniální, pokud jste to neviděli, je to teda jako totálně jednoduchá grafika, ale je to fakt, ten nápad je strašně chytrý. A pak udělal různý další takové experimenty a jeden z nich se jmenoval Among the Sleep. Teď se musím podívat rychle, poradit s Googlem, protože to ani Adam nebude vědět, až to není od Blizzardu. Ne, to si pletu. Among the Sleep je něco jiného, takže se vám omluvám, začnu to tady googlit a u toho se pokusím vysvětlit, že on udělal vlastně nástroj, ve kterém za pochodu víceméně stavíte druhýmu člověku, který to s váma hraje, ten svět.
Jo, jakoby přiřazujete nějaký jako prostě vlastnosti objektům, dialogy, ale je to strašně jako otevřený, je to ve velmi jednoduchý grafice, vypadá to tak, jak si asi dovedete představit, že takhle ambiciozní projekt může vypadat, když ho dělá jeden člověk, který ještě navíc opravdu jako hodně nekonvenční. Sleep is dead, aspoň ten spánek tam byl, se to jmenuje Sleep is dead. A mně tohle přišlo, jako kdybyste vzali trošku koncept Sleep is Dead, to znamená připravu pro někoho nějaký, ne nutně snový svět, ale tady v té grafice nebo v té stylizaci to je víc takový snový. A ten druhý člověk to pak nějak jako třeba prochází a nevím, jestli to na něj jako reaguje dynamicky nebo si to jenom užívá, jako teda, že se tím jako rozkoukává. Ale obecně ta snová logika tam byla dost jasná. Minimálně ve chvíli, kdy se z pianisty stalo pianista s hlavou Polary jako ledního medvěda. To mě jako to byl moment, který mě dost jako získal teda. Už jsi to pustil? Jo, už jsem si to pustil. Já jsem se bál, že jsem ti vyspojil. Vidno, že jsi si to pustil. Byl jsem překvapený. Ale ty jsi to byl tak jako konsternovaný skrze to, že nevíš, jak to udělali. Já úplně milujem vlastně, když ty trailery mi jako ukážu, že vlastně vůbec netuším nič vlastně. Lebo víš, jako když vidíš nějakou další střílečku, kde se tam střílejí nějaký lidé, tak no tak čo, budu po sebe střílet, hej. Bude to RPGčku, je to. A tu přesně jako hovoríš, když to bude jako něco v tom smysle, že jeden to bude vytvárat a druhý to bude precházet, to jsou také... Nebo druhý spíš teda sdívat někde v nějakém cloudu, že jo, s ostatníma lidma. No, tak budou moc třeba remixovat. Já milujem, keď se jako strašně posouvá ten žánr těch jen nějakým jiným směrem, keď se jako hledají nové cesty. To mám strašně rád. Tak, a toto právě vo mně urobilo taký pocit, že možná se tam něco také stane. Ale nechcem být zase přehnaně optimisticky. Jako, tak tady je vždycky taková ta, že to může fungovat jako dobrá inspirace pro někoho jiného, který na to dokáže jako vytvořit hru. Mm. Jakože v tomhle tohle můžeme říct, že je taková ta experience, jako zkušenost a ta. A potom někdo jiný prostě uvidí a zjistí, co s tím udělat a tak. Protože já si myslím, že ve své podstatě normálně, když vezmeme freeware scénu nebo i moderskou scénu, tak jako v mnoha ohledech je to o tom, že někdo vytvoří svět a jiný ho může procházet a jako odhalovat a zjišťovat. Že? Takže tady to je jenom takový krok dál vlastně v tomhle ohledu asi. A jako definitivně to vypadá zajímavě graficky v tomhle, jakože jak bych to řekl, ta možnost tvořit bez toho, aniž by člověk měl ty nutné znalosti pro to, aby tvořil něco hodně komplexního. No. A tam to vypadá dost jako otevřený, jo, v tomhle ohledu. To oni se znamená klasický nějaký moderský nástroje, nebo tak jednak jsou definovaný tou hrou, že, se kterou to přišlo, ale obecně jsou, byť už dneska nemusíš být programátor, nemusíš ve skutečnosti moc rozumět té technické stránce věci, aby se s tomu nedal, tak pořád to má takovej, pořád je to směruje jako k jinému způsobu přemýšlení, jak to konstruovat. A když ti tady najednou budou někde poletovat hlavy ledních medvědů a ty velice jednoduše budeš moc prostě, jak kdyby jsi prostě něco rukama uhnětával a tak jako a celá ta hra, nebo ten, co to je, tak tím tak je jako nastavená spíš směrem pro ty poety tady mezi moderama, tak by pak mohly vzniknout. Jako přijde vtipný na tom to, že to je play, od PlayStationu, že jo, jakože to bude exkluzivní na tom. Tam by se skvěle hodila ta Microsoftí. HoloLens. Presně. Jako podle mě to bylo absolutně perfektní na tohleto. No. To je pravda. Takže jako, no, tak. To by byl ten krásný svět, kdyby se všichni spojili dohromady a... Ale tak zase by proti sobě nebojovali, že by se flákali, víš, co to ten... To mi připomněl bizarní zážitek, jako velmi čerstvý, před podcastem a zdravím vlastně, jestli se na nás náhodou ten dotyčný člověk bude dívat, to jsem vlastně možná nemusel používat slovo bizarní, tak se snad neurazí, ale já jsem tady skočil na oběd do restaurace, kam docela často chodím, na smažák. A jeden z těch čišníků, který tam potkávám, tak mi vyprávěl, že sledoval nás jako na streamu ty konference a že mi položil takhle, předtím, než jsem si objednal, já jsem si objednal u jiného, ale předpoložil mi, jak přišel za mnou a povídal, tak a vy jste jako spíš Xbox nebo Sony? A já jsem říkal, co mám říct, jo, jako, řeknu mu to špatně naplivou mi prostě smažáku, jako, ale a kupuju jsem teda, nebo já řekl jsem popravdě, že mi to úplně jedno, protože nejsem v těch nějakých konzolových válkách okay. Zainteresovaný. Level nebo score? Ale kdyby se zeptal před 20 lety, tak bych ti řekl skore. Protože já jsem na to jako... Hardcore levelák. To chápu. Potom, co jsem tam pracoval víc než 10 let a pracuju, tak to chápu. Ale víš co, když prostě začínáš na Excaliburu, pak ti ty autoři utečou do skore, level neexistuje. No. Tím nemáš na vybranu. Ale zpátky ke smažáku, abych jako nebyl úplně off topic. Promiň. Jsme ve foodblogging podcastu. Tak pak právě vyprával, jako, jak on je teda na Xbox a jak to vlastně jsem jakoby pořád ještě řešil ty konference, nebo prostě zajímal ho, co ten jeho kůň jako předvede. A že... Jako exkluzivity? No, ne nutně exkluzivity, ale obecně jako
jak se ukážou, v jaký kondici a tak podobně. A mně to letos přišlo obecně, že tam ve vzduchu jako nevisel žádný zásadní boj. Jo. Nikdo nepředstavoval žádnou konzoli, nebo nemusel, nebyl nucený něco jako předbíjet navzájem. Což bylo zajímavé, že Activision prešli ku PlayStationu a urobili... Ale to pravda, to byla... Aký tak jako keby prekvapujúca věc, že či Microsoft jich pustili, alebo oni se na ně vykašlali, tak mi to přijde hodně divné, bo Call of Duty byl vždycky, Xbox minimálně ten štart prostě byl u nich představený. Mám pocit, že spíš utekli, to je, když se tak vezme jako z hlediska prodaných kusů, tak jim se prostě vyplatí vejít víc u toho asi PlayStationu. Tak nakonec to tam bude stejně, ale... Já jsem taková takový ten, bych to řekl, nevěrný Xboxák, a to tím způsobem, že jako já jsem na straně Xboxu jako ve všem, ale mám PlayStation 4 a ne Xbox. Že jako já fandím, jo, ale ve skutečnosti prostě na té PlayStationu se hraje líp jako v tuhle chvíli. Jsi vůbec nějaký rozpocený člověk, 4 různý kanály na YouTube, v každý úplně jiná jako persona. Jo, no. Ne, ale je pravda, že se... Já v jedné věci jsem na straně jedné konzole, a to je ovladač, a to jsem u Xboxu. Tak to já taky, no, to je právě to. Na ty moje jako pazury, ono mají ruce, ale nějak prostě s PlayStationem jsme si nikdy moc nerozuměli. Jasné. A třeba například čo Nintendoci a Nintendo Wii U, že jo, tam oni tam představili pár věcí na tu konzolu. Pověz mi o tom, jestli o tom něco víš, protože já jsem včera z Nintendo konference a ze Square Enix konference jsem se vyvlíknul, pak jsem měl nějakou jiný. A však z Lukáš tu byl s tebou, ne? Byl tady Lukáš na podcast a pak já jsem utekl a zůstal tady Martin a pak mě hrozně proklínal, že si vyžral jako ty nejhorší dvě konference, respektive Nintendo bylo prostě, to není konference, to je tady jako show, taková jako předtočená záležitost, a že ten Square Enix Prey bylo nějaký totální what the fuck peklo. Tak to byli hlavně Japonci, oni tam vždycky urobili ten stand-up, byl to člověk, který prostě tam CEO, bo nevím kto, keď sa to po japonsky do toho typek prostě prekladal, Nintendiaci tam mali tých svoch troch, kto tam bol, ten Miyamoto tam bol, potom tam bol ten šéf Nintenda, a potom ešte ten Reggie, ten americký šéf Nintenda. Takže ako keby babky to nejaké predvádzali, typek, ktorý prišiel ukázať novú hru na Square Enix, tak prišiel v takej nejakej maske. Já nechápem, čo sa to deje. Normálně tam nějaký typek za ruku po schodíkoch vytiahol, on tam odprezentoval, myslím, že to bol ten Nier, alebo niečo také, tiež nejakú novú hru, o ktorej nikto nikdy netušil. Nier už zní trochu to povedomie. No, ako tí Japonci sú hodne, hodne divní. No, no ja som... Ale oni tam, že on na Square, alebo to už bolo na PlayStation, Final Fantasy predstavili nový remake. No, a to nový teda, remake. To nový remake. Nový remake, ale to bolo na Sony. To je teda hodne akože vec, na ktorú sme sa tešili už hodne dlho, nevedeli sme, kedy príde, a ja ako som, vtedy som tak si držal akože peste, som bol yes. Takže yes. To je sedmička? Sedmička. To je tvůj Shenmue moment, jestli by sa dal říct. Jo. Proste hra z podobného proste roku, asi jak to Shenmue, tie z x rokov, sa o nej nikto nevedel a teraz yes. Pobavila, protože Final Fantasy jde obecně mimo mě, nebo jako nic proti tomu, chraň Bůh. Víš, mimo mě to jde dokonce tak, že já jsem si nebyl jistý, že či to není náhodou nová hra, ta sedmička. To se mi stalo u Gearsu, to už jsem tady taky provazoval podcastu, že jak oni ukazovali Gears, nebo zmínil nějaký remake, představili, a pak tam běžel gameplay a my jsme tady nadávali, proč ukazují 4 minuty jako video z remakeu, a to byla 4. Ale chci, já jsem byl, když už tak spíš jako ve zkušenosti Dragon Quest. Udělal mimochodem, to jsem nikde neřekl, to musím, pardon, že ještě odbočím. Udělal mi velkou radu, že vyšel, myslím, že už to venku, nebo to bylo oznámené, že to teďka někdy vychází na takovém tom Nintendo Virtual, doufám, že teďka nekecám, no prostě kde si můžeš stahovat staré hry ze Super NES a z těch časů, tak vyšla Earthbound, nevím, jestli vám to tam někomu něco říká. Ne, že bych to hrál v té době, kdy to bylo jako cool, jo, to, nebo respektive to bylo prostě aktuálně, já jsem se k tomu dostal až hodně opožděně, ale Earthbound je úplně fantastický RPG, takový velmi nestandardní zároveň, extrémně vtipný, extrémně kouzelný a okouzlující, a můžete si ho teďka znovu oficiálně zahrát. Taky velice dark je to, jakože temný ve své podstatě. Jako ono se to hraje právě na takový dětský ten, ale ten podtext, který tam probíhá, jako, a zvlášť když se člověk koukne do hloubky těch věcí, jakože vlastně se tam referuje na ty teroristické útoky.
útoky vlastně v Japonsku a tak, tak jako dva je to docela drsný. Máš pravdu. Já jsem to teda nehrál nikdy, ale jelikož já mám rád takový ty lidi, který strašně přemýšlí, jakože já nemám rád ty lidi, spíš mám rád to, co říkají, jak strašně moc jako rozebírají hry, tak právě sleduju ty game teorie a takovýhle ty, tak jako o tom tyhle lidi mluví furt, jako, že to je jedna z nejoblíbenějších her. A mluvili v mém případě o tom tolik, že jsem si to nakonec teda na nějakém emulátoru zahrál, nedohrál ani omylem, ale i když bych chtěl, protože mi to fakt bavilo, ale nebyl čas. Takže doporučuji. Ale zpátky o Final Fantasy. O Final Fantasy, no. Že to jak blesk čistého neba prišlo, že jo. X rokov rozprávali ty skvěraci, nemáme čas, ale možno někdy to prostě urobím a robili ty desiatky, jedenáctky, čtrnáctky, dvojky, trojky, čtyřky. No to bylo šalené, no. A každý, a nikoho to nezajímalo, alebo každý vedel, že vyjde nějaká trináctka, trojka, furt to tam bude lineárne potvory nič moc. A každý chcel tú sedmičku, oni doplávame dopredu, vedel, že keď to proste oznámia alebo vydajú, že to bude bestseller, lebo minimálne to bola, tá sedmička bola Final Fantasy, ktorá ako na západ prišla jo, ako prvá a urobila, a presne tak, však tú demo som tam vtedy hral, vtedy som to moc ako, jak to vyšlo, hej, mne sa to moc nepáčilo, no ale si myslím, že urobili s tým remakom urobili dobrý krok pre tú sériu celú Final Fantasy, že opäť tí fanúši, ten hype je veľký a si myslím, že to bude dosť dobrý seller bez hľadu na to, jak to dopadne, ale myslím si, že budú chcieť urobiť ten remake čo najlepšie. Mě pobavila nejvíc reakce na Twitteru od Lee Alexandrový, jedný herní novinářky, která obecně tak jako cynicky komentovala ty oznámení těch AAA věcí a prostě a pak jako psala, což je Final Fantasy a jako takže hrozná tady oslava konzumerismu a prostě Final Fantasy, jako sorry, tohle mě fakt dostalo, protože to je moje achillova pata, jako přesně věděli, co bych mátl. Někdy by asi oznámili remake, počkej, čeho. Všichni jsme fanbojové, evidentně, no nakonec. Něčeho určitě. Dark Forces. Nebo Princess Maker. Nový Princess Maker přeložený, nebo prostě v angličtině, protože japonsky neumím. To je úplně taky fantastická série. Ináč, tak k tým Star Warsom, nevím, jak jsme se dostali. To jsem, a tam ty si, či ne, no to je jedno, teraz někdo povedal o tom, Dark Forces, jasně, co je Dark Forces. Tak a už jsme vlastně Electronic Arts. Počuješ to, co chceš. Battlefront, Cibeka, to bude dosť dobré. Kašče na to, že Battlefield 3, Battlefield 4 má nechytili, já jsem strašně hrál Battlefield ten starý 1940 a potom brutálně dlouho, prostě strašně velké klamory, velké zápasy, dvojku. Ale potom, jak přišla trojka a vlastně byl průse s tím serverom, netcode byl špatný, prostě celá komunita se nám rozpadla, takže tu trojku, štyrku jsem jako keby z toho multiplayeru dost vynechal. A pravděpodobně by ani ten nový Battlefield Hardline má mě zajímá. Ale, že jsou to Star Wars, tak to prekušem. Tie zvuky v tom traileri, ja som taký ten fanšikovský orgánus proste, bium, bium, to bolo parádne proste. Skoro mám chuť teďka, že sme tady spolu chvíli komunikovali jenom pomocí ako zvukových efektů z těch chválek. No, musím, že by sme zvětšina z nás tady asi to, abych se taky připojil. Hele, ja takhle to řeknu, ja jsem byl schopný. Přesto, že podle mě to nebyly moc dobrý hry, tak jsem nadšeně hrál Battlefronty v oba dva, respektive ten druhý, který mě fakt jako štval. A hrál jsem ho stejně prostě hodně, protože to byla jediná příležitost si užít ty bitvy nějak jako v obstojném zpracování. A to, že do toho jdou takhle jako opravdu po hlavě, asi dobrý, jako na jednu stranu to jsou strašní reklamní keci, nebo nejsou to reklamní keci, ale je to hrozně akcentovaný, jak prostě vlezli jsme Lucasům do archivu a obrátili jsme tam všechno vzhůru nohama, nafotili jsme prostě do prdele. Přesně, no tak proto jsme říkali. Všechno je autentické. Přesně, prostě vyfotili jsme chlupy v Lucasově nozdrách, aby jsme, nevím, sice s nima nic neuděláme, ale prostě určitě nám to pomůže, aby to bylo víc autentický, protože ten vesmír samozřejmě existuje, to všichni víme, že jako to není. Princezna Leia nemá spodní prádlo, aby to bylo víc autentický. Ale ne je to na tom vidět. A přesně jsem rád, že jsi zmínil ty zvuky, jako nejsi samozřejmě první, taky už to tady zaznělo, ale jo, na tomto ten vesmír, velká část charizmatu Hvězdných válek, těch kor, těch starých, stojí prostě na tom, jak ta galaxie zní. A byť tady zní, máš jenom ten opravdu akční výsek, ten bitevní výsek, tak jako takový to, nevím, jak to nazvat, ne chrastění, ale prostě takový ten zvuk těch kráčejících tanků, AT, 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 A
Zvuk jak prhle proti TIE Fighter, vystřelila jste všecko, to je... Já vždycky právě myslím na to, když vyndávám dopis obálky, tak myslím na to, že vlastně ten efekt toho otevírání dveří, tak je vyndávání papíru z obálky, jako... Takže jako, že člověk fakt to slyší, jako v tom, vždycky... Tak víš, tak to jsem ani nevěděl. To je jako docela zajímavé právě teďka vždycky máš hele zvuk prostě Star Wars, stačí vyndat papír z obálky. Tak to já na tohle myslím jenom vždycky, když slyším řvát přes sebe opici, slona, a ten člověk si vzpomínu na Čubaku. To se mi nestává zase tak často, asi jako ty vydáváš dopisy z obálky. No ne, jako jakkoliv jsem takovej vyprahlej, co se týče nějaký dobrý hry Zvězdných válek, která by nebyla jenom multiplayerová akce, dal bych si rád něco příběhového. Co mě nebude zároveň, já jsem velký hater jako prequelů a obecně toho směru, který... Ale to nás bude iba čakať. Jak začnu filmy, tak ty hry, prostě přijdu. Tak zároveň tohle prostě jo, tohle... To prostě pasu tady. Jako. Ale vždycky tam je ten největší problém toho, je to EA. No, Origin, ale jdeme. To si vlastně řekl dobře, já kdykoliv jsem musel recenzovat něco na Origin, tak to je fakt, že to hned potom odinstalu tu službu, pak si musím znova nainstalovat, znova si poslat to zapomenutý heslo, který nejspíš bylo děte kurva do piči, kretén. A já nic si nikdy nezapomenu to pořadí těch nadávek. Jako to, jo, bude, ne, to, ne, bude, ne. To bude malý peklo, podle mě zase to beta, která bude fungovat jako tak nějak, pak to vypustí, ta hra se nebude hejbat větší. Ale tak to, jak je tam to EA a mají prostě ten DICE team, který robí ten Frostbite Engine, toto tu je velké akože plus. Ale popravdě, taky, já když jsem si koupil Battlefield 4, protože se mi právě líbila trojka docela, a to jsem si koupil na Xbox a potom jsem si koupil na PC právě tu čtyřku, a nemohl jsem to hrát půl roku, než vydali správný update. No, však asi jasný. Takže jako třeba dělat na něco takového recenze by musel být úžasný, by to člověk nespustil. Abych udělal recenzi na to, jak to nemůžu spustit celý ten. Ale za starých skoráckých časů to nemohlo ty starý bardy zastavit, že tu hru nespustit. To jo, ale tak já chápu, že ty seš tý jako odsvější školy. Já jsem ten Ezol, já jsem teda jako, to je úplně jako mimo toho, ale teďka jsem hrál betu Hero 7 a jako ty jsem, to abych to spustil tu betu, jak jsem musel editovat inicializační soubory, takže jako to bylo jako... Tak challenge iba pro těch nejmudrejších playerů prostě, když to nevíš spojazně, tak nesi prostě hodem tu hru hrát. Kdybych neměl nějaký programátorský ten jako výcvik, tak bych prostě neměl šanci to spustit proboha, tak jako si říkal sakra to jo. Jasně. No, tak jako myslím si, že to bude podobný u tajitele těch Battlefrontů. Ale to, co já bych chtěl vidět, tak to by bylo to Star Wars Battlegrounds, což nikdo nehrál určitě. Počkej, to mi připomíní, co je. Battlegrounds, to bylo Age of Empires, víceméně Star Wars. Udělali, to oni bylo, že vzali jen ten engine. Co myslíš? A já jsem to neměl rád, člověče. Ne? Já jsem z toho byl takový, jako právě, že mi šlo, že vzali jenom ten engine. No, jako bylo to úplně přesně to, ale něco se to líbilo prostě. To já už, když už teda strategie, jsme, jako to. A tohle ještě ne, to nebyla žádná bizarní záležitost, to bylo jako... Myslím, to jo, ale jako většinou lidi neví, tělo, když to zmíním. Tak ono to pak zasnílo, jak se jmenovala ta věc, Empire at War. Jo, Empire at War. Což bylo vlastně RTS promakanější po všech stránkách, ale já jsem měl strašně rád Rebellion. Nevím, jestli jste někdo hrál takovou tu v podstatě trošku něco jako Master of Orion, ale Hvězdní války. Jo, takový to 4X, akorát teda export tam moc nebylo a že si tak jako budoval popadat. Tam mě to neuvěřitelně, nebo tehdy to bylo kritizováno za mega ohyznej interface, že jediná ohyznější věc byla už jenom Force Commander. To bylo fakt jako prej strašně super hra, to znám jednoho fanouška Hvězdnej válek, který zároveň vysoce inteligentní, není to prostě jako blbec. A strašně to vždycky obhajoval Force Commander, ale já jsem se nepřenes přes to, jak ta hra vypadá. Ale Rebellion, to bylo to jako 2Dčkový, byť ve skutečnosti to mělo, jo, teď jsem si vzpomněl, to mělo úplně neuvěřitelně hnusný 3D bitvy, jako kosmický. To bylo fakt jako, z toho byste se zeblili, jak to vypadalo, jak to ještě bylo pomalý. Ale strašně to bavilo, protože to prostě byla velká vojenská strategie, zároveň si měl jako musel si zdroje jako získal z těch planet, posílal si na mise svoje agenty, že si jako třeba když si měl ty sehnal toho hrdinu nějakýho, tak si ho, tak ať už Luka Skywalkera nebo prostě nějakýho tamhle lůzra, nějakýho botanského špiona, posílal si prostě na mise různý podvratný, nebo já protože za Imperium jsem skoro nikdy nehrál, ale samozřejmě to fungovalo obráceně, se snažil jako chytat prostě jako Vader, Empire. Luka a tak podobně a levelovali ti nebo respektive nějak jako postupně se zlepšovali, takže když si potom chtěl musel si jako aby si z Luka měl toho Jedi, tak si musel aby se jako potkal s tím Vaderem a s tím Cířelem, a když to tam poslal jako ne dost dobrýho, tak prostě mu to. No, zní to dost dobré, jak to rozpráváš. Přišel o ruku, že jo, třeba. Přesně. Hele, jako Star Wars se bylo, nevím, jak to nehrál jsem to tak jako 10 let,
ale tehdy jsem to teda do toho nalil určitě, bych řekl, minimálně 100 hodin. A ještě navíc to bylo v čase, kdy to je rok 99, nechci teď úplně hát, a ještě předtím, než já jsem rozhodně měl internet. A měl jsem dřív, než jsem měl přístup k té ohromné databázi, informací o tom světě, který jsem miloval. A tady vlastně byla encyklopedie. Jo, že každá ta planeta tam měla nějaký záznam. Jasně. Ty lodě, všechno, co to... Jako pro fanouška úžasný, ale myslím si, že pro normální lidi asi to byla trošku test trpělivosti. Děláme z toho Star Wars podcast, ne? Každý máme nějaký Star Wars historky a tak. Ale můžeme, nejde to náhodou vlastně někdo na Festival Fantazie teďka. Jedu. Tak tam se potkáme možná, já tam jsem 3., což je 5. Aha, já tam budu asi 5., 7. Ok, tak tam se nepotkám. Tak já ti tam udělám, já ti tam nažalím ty fanoušky. Jo, dobře. Protože já ve skutečnosti ještě moc nevím, o čem tam mám mluvit, ale byl jsem požádán. Já tam jedu jenom jako fanoušek, takže to. Abych potkal jako lidi z toho. Já tam jdu no nevím, jestli můžu říct kamaráda, ale jsem některý lidi fakt neviděl hrozně dlouho a u některých jsem si už tehdy myslel, že to jsou trošku magoři, ale já tam jdu spíš tak jako si připomenu ty starý časy, kdy jsem ještě na tyhle akce jako jezdil poměrně. Ve skutečnosti trivia, určitě jsem to v podcastu už někdy říkal, určitě jsem to říkal tobě, a to jsi člověk, který to doufám ocení. Já jsem podle mě, jako zatím mi to nikdo nevyvrátil, a jestli někdo přijde a řekne, že byl dřív, tak se jako před ním skloním. Já jsem podle mě byl první kostýmovaný cosplayer? První vlastně cosplayer, nevím jestli obecně, ale minimálně obecně asi ne, protože ty fantazáci ty to jeli už dávno. Ale v 99. na Raukonu jsem přijel v převleku za Obi-Wana Kenobiho. Jako. A jako kdo z vás to má? Jako to, já, to je to. A co z toho, no? Podívejte, kde jsem teďka. Tady. Prvenství těla. Jsem tady mezi jakýma lidmi, který se mnou chtějí komunikovat pomocí zvukových efektů z těch válek. No, tak to jsem si tak jako... Dobře, nebudem z toho bohužel dělat Star Wars podcast. Možná i kdy budu si to rozhodně pamatovat, až to bude aktuální. Do šuplíka. Tak, ale, tak se tady ale jak jsi říkal s tou encyklopedii, já jsem totiž chtěl říct úplnou hovadinu, a to bylo, že já jsem měl svou jedinou Star Wars encyklopedii z toho z levelu, z prvního levelu, co jsem měl, tak tam bylo to, na CD. A místo Somalia? Tam bylo, to bylo 97. Behind the Magic? To bylo nějaké demo, tam to bylo všechno. To bylo to jedno CDčko to bylo. Já tu originálku mám. Ty všetkých tých, alebo to bylo... Ne, to já jsem měl jenom Behind the Magic, kde byla... Já myslím, že nevyšly pak už, nebo může, jo, vyšla nějaká Phantom Menace speciální, podle mě. Jo, z dnešního bylo určitě, ale tehdy jsem bych si to... Já si myslím, že jsem si tehdy koupili tu Phantom Menace. Ale tak jako správně, asi pěkná sběratelská věc, by se dalo říct. No, vzhledem k tomu, v jakém to stavu leží někde u mě ve sklepě, tak kdo ví. Ty offline encyklopedie. Koukám, že už se blížíme k hodině a půl. A... Ježišmarja. A můžeme ještě něco? Ale určitě můžeš. Velmi chcem právě dát prostor k nějakému, ne nutně závěrečnému slovu, ale takovému, jako pojďme do finále, do cílové rovinky. Pojďme do cílové rovinky. Takže to je Half-Life. Ne. Jedna hra, ktorá ma zaujala, aj typek, ktorý ju prezentoval na Ubisoftiackej konferencii, nie som si istý. Ten typek s tou barlou a prezentoval tých bojovníkov v tom stredovekom alebo v takom tom našom western For the Glory? For Honor. Presne tak. To ma veľmi zaujalo, pretože ja som veľký fanúšik Shiverly, tej mlátičky, ano. Proste brutálne perišet. Keď to spravia dobre, tak určite aj Kingdom Comes. A toto tu mi prišlo, že lepšie to vyzerá, ak Shiverly. Má to potenciál to má byť lepší, ale trošku ma nahnevalo to, že to bude asi možno jak ten japonský Dynasty Warrior. Že máš tých panačikov svojich, tie NPCčka, ktoré tam sa bijú a ty teoreticky taká Dota v 3D, alebo jak by som to povedal. Ale, tak jako, dobrý příklad. Ale koukám, že je to od Ubisoftu, takže to znamená, že budeš muset někam vylíst na věž, aby si zvorhal větší část mapy. Ale takhle to přece v tom středověku fungovalo. Podívej se do té kosmosové kroniky. A léta toho dne jsme vyrazili s naším knížetem. Aby se odemknuli mapu. Ale že jako ten štýl tých hier nie je veľa. Tý Mountain Blade a ten Shiverly ma napadá iba tie dve a toto tu vlastne... A žiadna od veľkého studia. O, presne, od veľkého studia žiadna, takže... Mohli tie peníze niečomu třeba aj pomôcť. Určite. A dobrá prezentácia, ten typek to fakt proste vravíš. Ten typek je skvelý. Ja neviem, si to nikdy nepotkali na nejaký akcie. Ja som ešte nikdy nevidel, lebo tú paličku som si pamätal. Ja by som čekal, že v tom má nejakú tú pichačku. Ale ja už som bol tady jako hypoval předtím, takže to jenom řeknu tady čistě pro tebe. To je úplně ten maník je naživo, nebo prostě tak, jak ti připadá, jaký asi musí být, tak ještě si to vynásob 10, když s ním děláš jako rozhovor nebo něco. Jako je fakt, jako jasně, je to prostě má naučený ty keci, tak jako
všichni, kdo na takový akce jezdí, ale umí to teda podat způsobem, který mě vždycky... Já jsem s ním mluvil dvakrát a bylo to po každý úplně úžasný. Dobře. Zbylo na tvém seznamu ještě něco, co by stálo za zmínku? A já nevím, či jste se už bavili o No Man's Sky. Nebavili. Nebavili. A to je, myslím, docela hezká tečka, nebo hezký téma na závěr, protože poprvé jsme viděli tu hru před rokem. No jasně. Teraz ju konečně už hráli. Ano. Ale tak zase vyzeralo to v podstatě skoro rovnako jako minulý rok, že z takého jako laického pohledu by se dalo povedať, že ani není vidno, čo pridali, by som povedal. Ale hovorili o nějakých gameplay mechanikách, o nějakom tom odosílání dat cez nějaký maják, nevím, či si to viděl. Jo, jo. No. A to ma až tak jako nějak jako nezaujalo. Já jsem si vravil, že oni vraveli, že celkovo to na mě působilo, jako keby robili, vlastně je to celé procedurálně generované, takže jako keby ten gameplay zatím vyzerá, že je o tom, že chodíš, střeláš a potom něco objavuješ. Aspoň tak to na mě působí. Nič viac toho jsem z toho necítil. Hej, že... A co tě máme na tom projektu zaujalo? No právě, že mě to trošku zklamalo, tak by som to povedal. Jo, a co si o to teda slibovalo? Nebo co bys o toho chtěl? No já jsem si nedokázal od toho nic slibovat. No právě. To není zákazná otázka. To je, no jako, to je ono, že já jsem si od toho takto. Já jsem nevěděl, čo mám od toho čakať minulý rok a jsem si vravil, že určitě prídu, alebo dúfal jsem, že prídu s něčím, čo má strašně odzbrojí, že si poviem, wow, tak přišli na to, ako urobiť otvorený vesmír a bude to strašně zajímavé tam chodit, hej. A čakal som, že to budem mať z toho taký pocit, keď to budem hrať, to ešte sme to nehrali, tak nevieme, ako keď som si prvýkrát pustil Minecraft, hej, dajme tomu, že je také to, že a teraz čo sa tu ako deje v tomto svete, že je to úplne niečo iné ako predtým, hej. A zatiaľ z toho, čo ukázali, mám pocit, že to trošku sa ako vytráca. Že nevymýšľajú nič také, čo by ma úplne odzbrojilo. Hmm. Mňa trošku ako keby sklamalo to, že jak ten typek to hral, myslím, že to bol, buď to bol vývojár, alebo nejaký exek toho, tak to bol. Ten, no. Tak jak pristal na tej planete, tak urobil taký komentár, že tá planeta vyzerá tak normálne, že už som videl aj horšie. Sám popral toto tu, tým pádom tá variabilita, vlastne na čom tá hra, alebo tá hra sa predáva na tom, že to budeme generovať, tie svety budeme vtačiky, ja neviem, stromečky, rybičky, budeme to generovať, ale keď on sám aj priznal, že existujú aj horšie, tak to je také smutné, lebo na čo mať milión rôznych svetov, keď budú všetci približne v rovnakej úrovni zaujímavosti. Keby bol jedno, ja neviem, teraz poviem, kryštalický svet, jedno, neviem, snežný svet, ale už, ako to, že teraz je to, vyzerá to furt také červeno. No, ukazovali skoro prísel na planete, čo vyzeralo veľmi podobne tomu, čo ukazovalo minulý rok. Presne, toto sme už videli. Ale čo bola náhoda, fakt, ale keby stačil ukázať snežnú planetu, a stačilo ukázať kryštalickú, hocičok, stačilo ukázať kyselinovú zelenú planetu, a už som povedal, dobre, dosť dobre, ako vidím tam istú variabilitu, a teraz, vygeneruje sa iný stromeček v takej istej planete. Rozumiem. A tak ako môj najväčší problém v tomhle ohledu je spíš to, že když si tak človek vezme, tak to je něco, jak to bylo prezentované v South Parku, že planeta zeber a planeta žiraf a planeta toho, tak jako ve své podstatě si to pak není přesně o tom, jakože tak tohle je planeta džunglí, tada, tady tohle je planeta šutrů, tada, a jako jestli by ty planety džunglí a to jako, že nemohlo být na stejné planetě, jako rovnou. Že je to takový, že to bude OK, budou mít 200 miliard jakoby planet, který budou... Ja, že těch 10 metrů čtvorcových bude rozkopírovaný úplně všade v podstatě, no, že jako ten ekosystém bude stejný všade. Nejspíš říkám, že je lepší udělat jako jednu velkou planetu, která má několik různých biomů, jako to má třeba Minecraft, jako, než je prostě máme planetu, která je planeta džunglí, jako máme planetu, která je planeta tohohle toho, a akorát jsou mezi nimi malý rozdíly v tom, že se tady vygeneroval strom, který má 3 větve, a tady se vygeneroval ten, co má 4 větve. Mne tu trošku chýba taký ten pocit práve jak v Minecrafte, keď ako ideš po tom svete a ti chvíľu trvá, kým sa ako niekde dostane, že chceš objaviť ten nový biom, hej, keď to hraješ prvýkrát, tak musíš kráčať, neviem, určitú dobu, zabijú ťa tam. A tu jednoducho len prišiel, klikol, videl tú planetu z hora, žiadne tajomstvo, pristal. Ale potom ta hlavní věc, co mi tady jako na tom přijde, je to, že OK, já vím, že jsou procedurálně generovaný, co tam ve skutečnosti odhalují. Jako já mám pocit, že tohle to je spor. Nebo se mi to zdá jenom. Je to trošku těma směrem. Trošku, no. Jako, neselhávalo víceméně ten spor přesně na tom, ve chvíli to, co sliboval, jako, že bude nejlepší ten vrajt, že jo. Říkal, že prostě pak člověk se otevře ten vesmír a bude moc odhalovat. A když člověk zjistil, že prostě jenom existuje určitý množství věcí, jak se dají vygenerovat, tak aby to bylo zajímavý. A jako potom nakonec to bylo jenom takový, jako, že furt člověk jako lítal z místa na místo a vlastně nic. Pro mě vy máte pravdu, všechno, co jste řekli, tak jako s tím souhlasím a taky mě to nějakým způsobem trápí, pořád bych tak jako doufal, že
Dobře, ještě jsme neviděli ty fialové planety krystalické, kde chodí stromy, které jsou ve skutečnosti ryby a třeba jako vydávají nějaký zvuky, které když uslyšíš, tak se ti najednou úplně jako převrátí život vzhůru nohama. Což bych tak nějak doufal, že tam někde v té řeči. A mě by tak nevadilo, kdyby ty opravdu jiný místa byly vzácný. Ne ve smyslu, že je uvidíš jednou za 100 hodin, ale dejme tomu, že opravdu, když bys, že bys jako se kochal, protože ta hra vypadá pěkně, jako, jo, to zase ne, že ne. Že by to bylo docela stejný, pak třeba jako jiná část té galaxie by třeba zase měla trošku jiný backgroundy, jiný barevný spektrum aspoň. Ale aspoň jednou, já nevím, za 20 planet střílím od boku, za 30 planet by si najednou narazil, nebo kdybys fakt letěl někam nějaký, ostatně to by bylo dobrý zdůraznit, že ty seš, ty předpokládám, že tě to taky zajímá, protože seš fanoušek astronomie obecně. Jo, no, jako, ale tak iba novo, krátko. To nevadí. A chci říct, že bys prostě pak, představ si, No Man's Sky, no. Ideální, kde prostě přiletíš někam a vidíš, že tady prostě vybuchla supernova, takže ty vygenerované systémy okolo tím budou nějakým způsobem nečekaným ovlivněný. Jasne, jo, byť samozřejmě, takhle chci říct, nebude to realistický, ta hra není realistická, ty planety, to, že jsou malinký, že jsou jeden biom, je to prostě skondenzovaný, jsou taky kuličky, které prostě zbírání skleněnek. Mm-hmm. Ale to mi přijde, že by mohlo fungovat, ale přesně jak jste řekli, neviděl jsem zatím ten moment, který by měl říct, jo, takže tam jsou i takovýhle věci, tam můžou být, jo, tak to tam, tam chci letět a najít si tam pro sebe nějakou úžasnou jako věc. Ale spíš je to, teďka já možná jsem o tom nečetl, nekoukal jsem se dostatečně na to, abych jako věděl, ale já si dokážu představit takovou technologii použít na něco, jako kdyby prostě, řekněme, EVE Online, jako kdyby prostě ten jejich multiplayer, který tam je akční, chce se odehrávat na těch planetách, udělal něco takovýhleho. Jakože vygenerované planety, na kterých já můžu něco dělat. Jakože spojit součást tu hru, kde funguje, jako, přesně, prostě mechaniky, jako, na které prostě můžeš zabít x hodin a do toho ještě robit to plus, co doteraz nebylo, a ještě na planetu můžeš prostě jako, tam vojst. Jako tímhle směrem míří. Jo, já spíš o co mi jde, je to, že já si dokážu představit, jak bych tohle chtěl dělat v realitě, jakože odhalovat tisíce planet a to, a nedokážu si představit, jako když vím, že prostě to pohání nějaký debilní engine, který mi vygeneruje tu planetu, jakože že bych měl pocit, že vlastně něco odhaluju, že mám akorát pocit, že to, jakože bych si rovno mohl hodit kostky a říct si, a teďka mám úplně jiný kostky, než jsem měl. Jako, jo, super. Nebo že prostě ten matematická pravda toho, že když člověk zamíchá balíček karet, tak vždycky má jinou kombinaci, která ještě na světě nikdy neexistovala. Tak něco takového mám pocit z tohohle toho. Jako. Jo, OK, zamíchám to a nic takového neexistovalo. No, tak super. No. A, je, jako, to, je to hra, že jo? Od začátku. To jo, ale mě tam chybí ta hra. Aj. To je ta věc. Jako, možná, že já stále doufám, že tam jako přijde. A keď oni, oni ještě sami nevědí. Oni možná, ale tak oni se s tím určitě trápí, tak jak my se s tím trápíme. To je brutálně hypovaný projekt. Hypovaný projekt. Jako oni nejsou hlupí, tak celý čas nad tím rozmýšlejí, jak to urobit. Jo, no, tak, tak já s tou určitě zahraju minimálně kvůli tý, a nemyslím jen tu stylizaci, ale obecně ten, to je třeba hra, u který já, mě padá brava z té grafiky, jako včetně toho, jak vypadají meny, jaký používají fonty na ty, jo, to je prostě estetický zážitek, a když to třeba bude mít pěknou hudbu, tak si to budu představit, že bych to mohl hrát jako jsem hrál, jako jsem hrál Proteus, jako že mnohem vymakanější Proteus. Proteus mě bavil, je to nějak, ale prostě už to asi nikdy v životě nezapnu. Strávil jsem u toho prostě nějakých pár hodin takhle. Ale byly tam momenty, které byly jako velmi povznášející. A kdyby mi to nabídlo tohle, tu možnost nějakého povznášejícího momentu, který třeba nepřijde vždycky, tak by mi to asi stačilo. Já na tohle konto ale znova doporučím věc, o který jsem moc v mainstreamu samozřejmě nevím, jestli někdo s tím nemáte zkušenost. Je to vlastně beta, už jako pár let stará, a teď se z ní těchto posledních týdnech, měsících, letech se z ní zároveň vyrábí nějaká plnohodnotná hra, jmenuje se to Outer Wilds. A je to v podstatě, kdyby No Man's Sky bylo, protože Outer Wilds je jedna sluneční soustava. Je to takový víc jako quirky, víc jako se to nebere vážně, ale vlastně ty máš 20 minut na to, než vybuchne hvězda, ta mateřská té sluneční soustavy. A
a dělej si, co chceš. Máš tam takovou prostě raketu, ani nemusíš do ní vlíct a odstartovat, ale odstartuješ v raketě, je to celý takový trošku jako zrychlený čas, celý to operuje trošku podle mě jako normálně vnímá svět Loki, jo, že to přesně ty planety tam nevidí jako takhle. A tak. A když třeba, a to je přesně něco, čím se mi to okamžitě získalo, že prostě máš takový jako dalekohled, kterým se můžeš jako kdykoliv kouknout někam, a když se podíváš na nějakou planetu, tak ti to zároveň přehrává zvuk, jako by sis naladil frekvenci té planety a třeba občas tam slyšíš nějakou hudbu takovou, jako že tam něco hraje, tak tam jako letíš a zjistíš, že tam pak tam, když to prozkoumáš, tak tam jdeš fakt chlapíka, který tam u tábora jako prostě se tam kosmonauta opejká něco. Má to neuvěřitelný kouzlo. A kromě těch, je tam spousta právě takových jako neobjevíš to na poprvé. Ono to vždycky jako by teda vybouchne a hraješ od znova, ale ta hra si pamatuje, co si objevil. A trošku to jakoby se to nějakým způsobem vyvíjí. Takže příště vyrazíš k tamhle té planetě. A furt jako keby tě zabije ta atomovka. No, prostě supernova. A má to ten moment, ten výbuch té supernovy, kdy nebudu ho nějak spoilovat, ale jako když se to stalo poprvé a mně došlo, co se stalo, a zrovna, protože myslím, že ne, po druhý, když se to stalo poprvé, jak jsem zrovna koukal někde, byl v nějaký planetě, kde jsem se potápěl dolů, tam byly nějaký medúzy a tornádo a něco a prostě bylo to úplně neuvěřitelné. A když jsem se koukal tím správným směrem a už mi došlo, jo, už je čas, to je jako pro mě osobně jeden z nejsilnějších, jako ne, to už hypu možná moc, ale jako osobně mě to strašně jako dojelo. Ten moment, kdy ta soustava prostě teda zanikne a jak je to zpracovaný, je prostě super. Je to indie věc, jo? Je to, podle toho to vypadá, nečekejte prostě super textury, nečekejte, zároveň to není úplně, jako, není to 2D, to má 3D, má to fyziku skutečnou nějakou, máš tam třeba i takovou malou, jako černou díru nebo co kolem, který jako je dost nebezpečný se samozřejmě pohybovat a zároveň se tam chceš pohybovat, protože tam chceš objevit jako něco. A strašně se těším, kam to ty lidi dotáhnou. A kdyby No Man's Sky dokázal nabídnout takovýhle údiv i v rámci, tohle je prostě dělaný ručně, že jo. A kdyby No Man's Sky to umělo i procedurálně, tak v tu chvíli by si mě to jako totálně získalo. Jsem mluvil hrozně dlouho. Jak jsi říkal, že se jmenuje tam Outer Wilds, jako vnější divočina. To si já poznačím. Je to, myslím, pořád ke stažení to demo a díl než 20 minut jako s tím strávit nemusíte, ale aspoň tu je ten jeden cyklus, doporučuji. A nejlíp se to ovládá na Xbox ovladači. Nejenom proto, že Xbox ovladač je super, ale protože do je to design. Tak já asi zapojím ten Xbox ovladač. Nejde zapojit do toho PlayStation. Ještě tady do chatu, protože jste mi určitě nerozuměli. Můj australský přízvuk je samozřejmě... What? Špůj. Wild? Tak. Tím bych to asi teda, jestli vás neurazí, že jsem to uzavřel takovýmhle monologem. Ne, ne. Já mám na to dostatečně velký ego. Adam s tím taky, doufám, nemá problém. A kdyby měl, tak by mu to stejně bylo předplatný. Děkuju moc, že jste přišli, všichni tři. Díky za pozvání. Myslím, že to bylo pěkný. A určitě bych to někdy zopakoval. Minimálně ty vězný války. Jak to ty máš vlastně s věznýma válkama? Já jsem s nimi v pohodě. Takže si to dáme ve třech. A ještě vlastně vás, co jako nás sledujete, a velmi zodpovědně chlavíte naše pokrytí. Teď mám australský Facebook. Tak vám povím, něco si otevřu Gamesy, že zítra pochopitelně v 10 ráno, dopoledne, budeme opět volat do LA, uvidíme, jak postupuje únava, protože musím říct, že jste viděli to první telefonování, kdy kucí byli ještě taky jako veselí, a byla tam výstava, a dneska byli jako fakt tam rozbitý. Seděli takový tři, teda chtěl jsem říct, že to tam Petra, jeho dva imaginární rozbití kamarádi, tak uvidíme, v jaký náladě budou, přece my jim voláme, když je tam jedna ráno. Ale zítra je, ono je to naplán na stejný časy, takže zítra opět pod 6 bude další Fight Club speciál a přijde úderná dvojice, jiná úderná dvojice, nebude tentokrát z Popradu, ale bude to Karel Drda a bude to Honza Olejník. Takže myslím, že se máte rozhodně i my, jako co tady budeme to na co těšit. Chlapci, díky moc. Šťastnou cestu zpátky, kamkoliv vás vítr zanese a to by ještě popřeju šťastnou cestu na hory. Kde se chystáš na hory? Jo, na Elbrus, no, to bude v pohodě. Elbrus, v klidu. Ale já už jsem ti to jako radil před tím a dám ti takovou jako zkušený horal, který se kamarádí s Milošem Bohoňkem, což je zkušený horal, tak ti poradím. Zkus mín tancovat na té hře, pak se tam dostaneš rychlejš. Nesmíš se furt zastavat na ty tance. Což já si nedokážu pomoct. Já vím, že to je těžký, když jako... slyšela, jde prostě po těch horách, tam hraje ta super disco muzika a teď jako máš chuť jako rozjet. Ne, užij si to, ale vrať se nám ideálně teda. No.
Nebo respektive takhle, jako pokud zahyneš... Tak odběratele Gamesu mám odkázat, jo? Jako. Za prvý, to, jako, vezmeme si tvého odběratele, ale hlavně pokud zahyneš jako při sestupu, tak to je v pohodě, to už je jako hrdinská smrt. Jo, jo. To je cajk. Blbý je to nahoře. Jako na zepačce lidi řeknou, tak jako je mrtvý a ani tam nevolá. Co z toho, že jo? To je z toho jenom mrzení. A vám přeju štěstí v čemkoliv, co zrovna vyvíjíte. Je to oficiální? Ještě není. Něco? Není. Takže o tom nebudeme to říkat. Tomu, že Half-Life 3. Yes. Myslím, že Adame, vypni to, než tady ještě prokecneme nějaký zásadní tajemství a vy se mějte všichni samozřejmě. So long, krásně.